Dobrý večer, přátelé. Jsem ráda, že jste se tady takto sešli, že vás to zajímá, to téma. Nejdříve možná nějaké organizační záležitosti, takže zveme vás tady jménem Aliance národních sil a potom jménem Slovanu, to znamená slovanství.cz a slovanskakultura.cz. Pokud budete chtít nějaké materiály si potom třeba zakoupit po přednášce, tak vzadu je stáneček, jsou tam zajímavé knížky. Pokud budete chtít zasílat informace o dalších nějakých přednáškách a akcích, tak se můžete zde zapsat na papírku. Pokud budete potřebovat na toaletu, o poschodí níž doleva do chodbičky. No a co bychom ještě možná mohli říci, pokud by se vám přednáška líbila a chtěli byste nějakou malou částkou přispět, tak je tam u dveří kasička. Tak, dovolte mi ještě, abych vám tedy představila tady po mé pravé straně pana plukovníka, když byl ve funkci, a pak v záloze, podplukovník v záloze, pan Obrtel, který se uvolil, že nám dnes přednášku provede na téma vize národní bezpečnosti. A já už mu zrovna předám slovo, nebo? Ano, děkujem. Takže pěkný večer. Teď nevím, jestli mám jít nahoru, anebo mám zůstat dole, ale kvůli té kameře asi budu muset nahoru. Takže i já vám přeji hezký dobrý večer a jsem rád, že jste přišli, ale samozřejmě vždycky každá takováhle přednáška mě trošku mrzí v tom, ale to je blbý slovo, to mrzí, že prostě, když bych se teď zeptal, kolik je mezi váma sluníčkářů, že tak asi se příliš mnoho rukou nezvedne, nebo kdo je tady 109 třeba, nebo tak, asi taky vás moc nebude. Takže vždycky mě mrzí, že si jako povykládáme na mnoha místech, kde třeba jezdím a ty přednášky dělám, ale co je nejdůležitější, abychom třeba v té aktivní diskuzi potom dospěli k nějakému závěru, který potom jsme schopni někomu předat. To je vždycky pro mě osobně nejdůležitější vždycky se všech těch setkání, protože důležité je přesvědčovat, já vždycky říkám, kdo už je na pravém břehu, ten už stojí pevně nohama na zemi a toho nepřesvědčíme my, co jsme na levém, že jo. Ale prostě ty, co se topí a hledají prostě ke kterému břehu by připlavali, tak pro ty by to mělo být jakože nejdůležitější a to jsme bohužel my, kdo by jim to měl zprostředkovat, ale není většinou jak a je to jenom naším okruhu známých a tak. No, abych dlouho nekecal, já s tou hodností už to za mě paní Míčová vysvětlila, protože já jsem skutečně sloužil 8 let v plukovnické hodnosti na různých vysokých postech v armádě, ale tenkrát to nebylo tak, jak je to teď, že teďka přijde někdo, kdo se neumí oblíct do uniformy, ale protože zrovna to funkční místo je majorský, že jo, takže on vlastně přijde a dostává hodnost majora schodu. Já jsem si to musel vyčekat prostě od toho nadporučíka dál, takže já jsem měl vlastně propůjčenou hodnost a potom vlastně jsem, když jsem takhle náhle tu svoji armádní kariéru utnul z důvodu možná, o kterých víte nebo nevíte, tak jsem vlastně nesplňoval tu vysokou hodnosti, takže to je ten rozpor, jakože. Tak jenom abyste to věděli. A ještě jedna anekdota na začátek. Já jsem byl někde na nějaké jiné přednášce a tam někdo si říkal, že mám dneska v Brně přednášku o slovanství. Jo. Tak doufám, že jste nikdo nepřišli na slovanství, protože to bych vás teda musel zklamat, protože já jsem říkal tady kolegům, kteří o tom ví o něco víc, tak jsem říkal, že já si to pamatuju ze školy, ale že bych tady o tom 2 hodiny fundovaně vykládal, to fakt ne. Takže se omlouvám, pokud jste někdo přišli na slovanství. Doufám, že ne. Tak, já bych se pokusil, protože to je tak strašně široký téma tady, to, který jsem dostal za úkol vám nějak sdělit, vize národní bezpečnosti, že já jsem se pokusil udělat takovej průřez vlastně tím, co naše země zažívala v podstatě zhruba od krátce po konci té druhé světové války, kdy vlastně vznikla Československá lidová armáda a složky vlastně s ní spojeny a tak dále, až do toho dneška, a mám to štěstí, že jsem teda ještě krátce Československou lidovou armádou prošel, asi 5 let, než se teda ty věci otočily a potom se to začalo vyvíjet někam. Bohužel jsem si i já myslel, že dobrým směrem, protože člověk tomu jaksi věřil na začátku, posledce se ukázalo, že tomu tak není. No ale to už prostě byla jiná doba a jiný mravy, bych řekl, nebo tak nějak.
Takže zkusím to tak nějakým způsobem průřezově zmapovat to období. Chtěl bych upozornit na některá rizika, která dneska právě ta národní bezpečnost zažívá a která jsou, myslím, velmi vážná, byť se o nich v mainstreamu nemluví a řada lidí je vůbec nevnímá, protože to oblíbené, jakože pivo teče a v hypermarketech je plno, že jo, a hokej, no, nevyhráli jsme, ale prostě mohli jsme, tak prostě je to takový jako spokojený život, že, ale ono se nám vlastně ty okovy pomaličku utahují a pozvolna se můžeme dočkat toho, že se jednoho rána probudíme do toho novodobého otroctví, ale bohužel tak to je a musíme to zkusit změnit. No a na závěr bych nabídl nějaká řešení, ale už dopředu se omlouvám za to, že zase jsme to pouze my, kdo může zvrátit tu skepsi, která tam bohužel z toho trošku čiší, protože to jediné skutečné řešení je opravdu z dola a je to na nás. Tak abych už teda nepovídal. Ten první slide má jenom víceméně ukazovat, co bylo a co je. Tu domobraneckou fotku jsem tam víceméně nedával, protože ta tam nějak na konci z toho vyplyne nebo tak nějak. Ale pokud mě neznáte úplně tak jako já, tu moji historii, já bych trošičku jenom krátce jenom řekl, že prostě když jsem kdysi na začátku kariéry se domníval, že prostě bude ta kombinace toho lékaře a vojáka to optimální, co může člověk té naší zemi dát, tak jsem byl přesvědčený, že to je právě toto. No a teď, jak jsme se tady krátce bavili možná před tím pultíkem, tak skutečně to moje vojenské zklamání přišlo v souvislosti s tím, jak člověk poznával vlastně, kam spěje teda ta politika té obranné aliance NATO a všeho toho zla, které po světě vytváří, až to vlastně vyznělo do té podoby, že jsem vlastně pojmenoval teda to NATO jako mezinárodní zločineckou organizaci a na tom si trvám už těch mnoho let a jsem na jednu stranu rád, že jsem ten svůj postoj nemusel nikdy změnit a omlouvat se, protože není za co skutečně, ale na druhé straně samozřejmě je to strašná škoda, že tomu tak je. Uvidíme potom dál, se pokusím ještě některé ty aspekty vysvětlit. No a bohužel to není tématem dnešní přednášky, ale nakonec i ta lékařská stránka mě trošku zklamala v tom životě, protože to, pokud by vás někdy zajímalo, tak samozřejmě na to téma můžu taky dlouze hovořit, protože ta dnešní medicína není prostě tou medicínou, která by nezištně pomáhala lidem, bohužel. Já teda dělám zrovna obor, který snad opravdu pomáhá, protože tam z virgulí ani s ničím jiným neuspějete, pokud jste rozmaširovaní někde na silnici, prostě po dopravní nehodě, tak tam to chce opravdu jako rychlý a účinný zásah, zaplať pánbu za to. Ale ta klasická západní medicína se bohužel dnes zvrhla na biznis taky, takže to bylo druhé takové moje zklamání životní, ale nedá se nic dělat. Jsme tady od toho, aby jsme s tím nějakým způsobem bojovali. No, já jsem tady jenom takhle, to bude letem světem, jenom jsem vám tady připravil, abychom si dovedli představit, kde se nacházíme dnes. To vyústění potom, kde se tady nacházíme, bude spíš v tom závěru, ale tady by nás to mělo jaksi nakopnout k tomu, abychom to pochopili. No, já jsem tady schválně uvedl, jak vypadala Československá lidová armáda, která byla schopná bránit území naší republiky. A já teď nechci polemizovat, kdyby tady seděl ten sluníčkář nebo někdo z TOP 09, tak už na mě vystartoval teď, že co to byla za komunistická armáda, kde si co si. To teď nechci řešit. Já chci řešit to, že jestli prostě armáda, a řekneme si, co je to vlastně armáda a jaký úkoly má plnit, jestli je schopná prostě to svoje území ubránit, ty obyvatele ubránit, dát jim prostě návod na to, jak aby utrpěli co nejmenší škody, protože víte, že války se dneska obracejí veskrze proti civilnímu obyvatelstvu. Ono trpělo vždycky, že jo? Ale prostě sešla se 100 000ová armáda někde na poli, tam si to rozdali, že jo? A bylo vyřešeno a kromě toho, kde táhli a kde prostě plenili, tak jinak celkem to okolí si žilo poklidně, že jo? Dneska je to úplně opačně. Dneska se ty války odehrávají bez jasné fronty, že jo? A to civilní obyvatelstvo, to vidíte kolem sebe všude, zejména dneska na tom Blízkém východě a v Severní Africe, že tam to odnáší v podstatě převážně, dokonce bych řekl někdy jen, civilní obyvatelstvo. Takže od toho je ta armáda, aby dokázala, nebo vůbec ty ozbrojené síly toho státu, aby dokázali bránit území republiky a obyvatelstvo, které na něm žije. Takže
ta základní otázka, o které se dneska bavíme, ta vize národní bezpečnosti je o tom, aby skutečně bylo dosaženo národní bezpečnosti. To je jakoby ta pointa toho a všechno ostatní nemá smysl. To, jestli bojujeme někde v Mali nebo u Kábulu, to je celkem tady občanovi České republiky ukradený, když to tak řeknu. Nezdílím ten názor, že se u Kábulu boje za Prahu, to opravdu ne. Ale ten občan by měl vědět, že prostě to naše území je chráněno, bráněno a že prostě to obyvatelstvo má nějakou šanci na to, že prostě bude svoje děti vychovávat v míru, když to tak řeknu, o tom to je. Takže tady vidíte, jaké byly počty kdysi. To jsou mírové počty, které armáda měla. Ona měla kolem 200 000 vojáků a byla schopná zmobilizovat 1 milion 100 000 vojáků mobilizačně. To je číslo úctyhodné, ale v Evropě je dnes jeden jediný národ, který to umí dodnes, tady tu věc, ale bohužel i nad ním se smráká, a to jsou Švýcaři. To je právě, já začnu třeba trošku od konce teď, ale to je skutečně armáda, která dodnes to umí zmobilizovat 1 milion, dokonce 300 tisíc, říkají 1 milion 300 tisíc vojáků dokážou zmobilizovat a donedávna to uměli do zhruba 3 dnů s tím, že ty hlavní síly byly zmobilizovány do 24 hodin a ten zbytek se potom dořešil prostě v průběhu těch 2 dnů, takové ty méně podstatné útvary logistiky a tak dál. No a to je prostě, tomu já říkám prostě armáda nebo bojeschopné ozbrojené síly a to je vlastně to, k čemu bychom měli dospět, protože neříkám, že Švýcarsko nemám rád teda termín hrubý domácí produkt, protože to je nic neříkající položka, všichni se na to obracejí, ale to je v podstatě věc, když budete mít rozbombardovanou republiku a začnete rychle stavět a obnovovat, tak máte nádherný hrubý domácí produkt, ale žijete v rozvalinách, že jo? Takže to je takový, ale dobře, obracíme se k němu, takže Švýcarsko má několikanásobně vyšší, ale já říkám, my nemusíme být Švýcarsko, ale můžeme se prostě snažit něčeho takového dosáhnout taky. Tady potom je nějak jenom shrnuto, to nemusíme, tady je důležité se podívat tady na to, protože to je dneska něco neuvěřitelného prostě. Tohleto dokázal ten náš stát, tedy Československo, to nebylo Česko, ale Československo, ale to je úplně jedno, protože když sečteme dnes, když dneska si nějak zmapujeme tu bojovou sílu české a slovenské armády, tak se nedostaneme ani na zlomek toho, co kdysi prostě bylo a fungovalo. Neříkám, že všechno správně a dobře a nejlépe, ale prostě 16 divizí, to je něco, co prostě jako je nepředstavitelný dnes. Neříkám, že bychom je dneska potřebovali, třeba takové, jaké byly tenkrát, ale jistě by se při nějaké restrukturalizaci našel způsob, jak efektivně využít těch prostředků, které vynakládáme vlastně na tu obranu, tak, aby byly skutečně vynaloženy na to, aby to naše území státu bráněno bylo. Takže toto je vlastně to nejdůležitější z toho a samozřejmě potom ještě ty počty v podstatě techniky a jednak teda živé síly a techniky, která tenkrát byla k dispozici. No, tady potom jenom takové připomenutí trošku historie, kterou samozřejmě znáte všichni, ale tady je krásné vidět, kdo si začal, jak se říká, mezi dětma, že jo, a kdo pokračoval, jak skončil, že jo, prostě tady je jasně vidět, že v roce 1949, když ta rozjetá rudá armáda vlastně skončila v Berlíně, tak Američanům z toho poněkud naskakovala husí kůže, protože pochopitelně oni zachytili tok událostí, jak bývá typické prostě pro tuto zemi, až tenkrát, když si byli jistí, jak se ta situace bude dál vyvíjet na frontě, že jo? Protože do Stalingradu se příliš neangažovali jako s nějakým otvíráním druhé fronty nebo řešením situace v Evropě, ale když už zjistili, že teda ta situace je neudržitelná, tak to udělali. A potom říká se, že NATO vzniklo ze 3 důvodů. Že jo? To bylo vlastně udržet Ameriku v Evropě, ruskou armádu udržet na východě nebo sovětskou tenkrát, že jo, a přitlačit zemi Německo. To byly v podstatě 3 důvody, proč vznikla aliance. Vznikla v roce 49 a v reakci na ní potom vznikla Varšavská smlouva, která se zánikem východního a západního bloku zanikla a stejně tak podle mě mělo skončit i NATO, ale jak všichni víme, tak přesto, že určitá část generality tomu tak chtěla,
tak nakonec k tomu nedošlo a existuje dodnes. A nejen to, že existuje, ale toto jsou zlomové roky, vlastně, kdy se na to úspěšně rozšiřuje dál a dál na východ. A pokud si klademe otázku, proč je do NATO a jakou bojovou sílu vlastně alianci přidá třeba Albánie nebo Černá Hora nebo kterákoliv jiná země podobná, tak samozřejmě ta bojová síla je nulová. To řeknu úplně v klidu, že je nulová, ale jde tam úplně o něco jiného, že to jsou především územní požadavky a samozřejmě přiblížení se k ruským hranicím. Že jo? To je prostě to, kdo by mě chtěl v tomhletom odporovat, tak si myslím, že by musel hledat hodně pádné argumenty, protože pohled na mapu a v podstatě ještě teda se čtverečkama vojenských základen, myslím, že vypovídá to zcela jasně. Tady jsem jenom uvedl pro zajímavost takový datum, že to byl vlastně datum, kdy se poprvé kdy se poprvé vlastně utkala vojska aliance s Ruskou federací už teda teďka od vzniku NATO, protože nikdy k žádnému otevřenému konfliktu mezi aliancí a Varšavskou smlouvou, potažmo Sovětským svazem, potažmo Ruskem nedošlo, ale tohle je to datum toho sestřelu vlastně ruského sučka nad Tureckem, v podstatě tureckou armádou, která je teda členem NATO za podivných okolností a se smrtí teda pilota. Jo, takže to byl vlastně historicky první střet mezi Severoatlantickou aliancí a Ruskou federací. A pak jsem tady ještě uvedl, a to je nesmírně důležitý tady toto, mnozí to asi víte, ale já to řeknu, protože to je můj kolega Jarda Štefec, se kterým občas býváme na těch různých akcích a povídáme na podobná témata. On z hlediska specialisty výzbrojaře a já spíš z hlediska teda té svojí služby v těch vysokých funkcích generálního štábu a v mezinárodních štábech a tak, tak on vždycky říká, že NATO neexistuje v současné době. Je to taková jako takový řečnický obrat, ale na druhou stranu není to úplně od věci, protože on tvrdí a je tomu tak, že on říká, že kdyby NATO existovalo podle článku 1 takzvané Washingtonské smlouvy, přesně severoatlantické, protože ta washingtonská je o nějakých lovu velryb nebo čem, takže správně se to jmenuje Severoatlantická smlouva článek 1, tak by to byla ta nejmírumilovnější organizace, která kdy na světě existovala, protože v tom článku 1 samozřejmě se jí ukládá, že má veškeré mezinárodní spory řešit mírovou cestou z hlediska charty OSN, že jo, z hlediska nebo na základě rozhodnutí Rady bezpečnosti OSN a tak dále. A když si ten článek 1 přečtete, tak v podstatě na světě nemůže dojít k válce. Jo, to prostě, jo, to je zajímavé prostě toto vědět. Někteří o to dokonce opírají svůj názor na alianci a říkají, že alianci, že by neměla být zrušená, že by měla být zachovaná a podobně a tak dále. Ale že by členské země měly tvrdě vyžadovat, aby byl článek 1 dodržován. Jenomže jak uvidíme dál, já nakonec v těch řešeních k tomu dospívám taky, že v podstatě to je utopie a nikdo z těch současných politiků nebo těch hlav těch států členských, ať už Evropské unie nebo aliance, to samozřejmě neudělá, natož Spojené státy, které si z toho udělali v podstatě zástěrku pro svoje mezinárodní zločiny. Versus článek 5, kterým se ohání vždycky, nebo od roku 2001 se s ním ohání některé státy v čele zase bohužel s těmi Spojenými státy, ale já dneska se vyhýbám termínu jakože Amerika něco, protože prostý Američan je na tom možná dneska někdy hůř než prostý Evropan, s tím, jak jsou mu vlastně taky upírána práva právě od toho roku 2001, kdy teda George Bush junior prohlásil, že jsme ve válce a že prostě je třeba podle článku 5 vytvořit koalici, která půjde chytit Usámu bin Ládina, že jo, do Afghánistánu, později do Iráku, později rozmlátit celý Blízký východ a sever Afriky a podobně. A to všechno bez souhlasu Rady bezpečnosti OSN, bez ohledu na nějakou chartu a bez ohledu na nějaká možná mírová řešení. Takže absolutně 100% porušení článku 1, který jediný je pro ty země závazný, a to je taky důležité si uvědomit, jediný článek 1 ty členské země k něčemu zavazuje. Článek 5 nikoho k ničemu nezavazuje, protože tam je podle svých možností a schopností můžou pomoct ty země. A to říkám taky schválně, protože řada odpůrců vize národní bezpečnosti říká, že my žádnou národní bezpečnost budovat nemusíme,
protože nám se o národní bezpečnost postarají Američani a NATO, že jo? Takže starají se oni teda dobře, ale k míru to příliš nevede. A znovu říkám, tady ten článek 5 nikoho k ničemu nezavazuje, takže pokud situace dospěje k nějakému globálnímu konfliktu, tak jak se říká podle hesla bližší košile než kabát, tak já tady si nechám useknout pravou ruku v rameni, že nám nikdo se nepřetrhne, aby nám tady šel pomáhat a zachraňovat prostě naše civilní obyvatelstvo před někým, bude si řešit prostě problémy doma. A o tom to je. Takže tolik asi k tomu. Tady je důležitý potom, co se potom listopadu stalo, protože já jsem v té době byl ještě teda mladý voják, když to tak řeknu, do toho roku 1994 jsem se zajímal spíš o odborné věci, protože jsem musel dodělat atestace a takový, ale potom posléze mě to teda celkem ta kariéra vystřelila ani na jiným přičiněním, tak spíš náhodou poměrně rychle, protože přes mise v Bosně jsem se dostal na operační velitelství zdravotnické služby, postupně na generální štáb a postupně do těch mezinárodních štábů a podobně. A musím říct, že jsem si vůbec neuvědomoval, jaký řízený proces devastace ozbrojených sil v Evropě vlastně probíhal. Nám to bylo vysvětlováno samozřejmě jinak v rámci vytváření těch různých koaličních sborů, ať už rychlé reakce nebo pomalé reakce nebo čehokoliv, to je úplně jedno, ale prostě vždycky jsme byli jakoby utvrzováni v tom, že v té koalici je prostě síla a vůbec jsme si nevšimli, jak vlastně dopadly ozbrojené síly jednotlivých zemí. A to třeba včetně Bundeswehru, o kterým jsem měl třeba představu, že Bundeswehr představuje nějakou sílu, není tomu tak vůbec. To je tak zdevastovaná armáda v podstatě, jako je každá jiná evropská, snad kromě francouzských jaderných sil a nějakých těch britských sil rychlé reakce. Teď samozřejmě do evropských států nepočítám Rusko, že jo? To jsme někde jinde, ale teď myslím jako alianční síly a Evropskou unii a podobně. Takže došlo k totální devastaci prostě obranné schopnosti evropských zemí. Proč to za chvíli ono se to vlastně ukáže hned v tomhletom řádku. Nesmyslné snižování počtu, které jsme zažili, prostě to bylo, dokud se snižovalo tak, že se říkalo podle vídeňských dohod, podle prostě různých strategií, prostě sledování konvenčního zbrojených sil a tak dále, tak ještě to mělo jakousi logiku, že nemůžeme mít 1000 tanků, ale máme mít jenom 500 tanků, že a potom třeba 100 tanků, jak uvidíme teďka. To ještě se dalo pochopit, ale když už vám ořezávali ty jednotky tak, že přestali být funkční, to byly naprosto nefunkční prostě trosky jednotek, které nejsou absolutně k ničemu, jenom k tomu, aby je někdo poslal právě do toho Mali nebo do toho Afghánistánu, kde tam prostě vyvěsíme tu vlajku a na stožára budeme ten zločin páchat společně v té koalici prostě těch 23 zemí, tak To už potom člověk jaksi zaznamenal a nechápal a prostě dotazoval se, ale by vždycky bylo řečeno, završil to Vondra kolem roku 2002-2003 Bílou knihou o armádě, čímž ji definitivně zlikvidoval. On teda nekradl, tomu slouží ke cti, že Vondra se vlastně jako jeden z málo ministrů nepodílal na žádné šílené kauze tunelování rozpočtu, ale prostě za to zlikvidoval armádu tou Bílou knihou. Samozřejmě ruku v ruce s tím šlo, a to už se dostáváme k jádru věci, taky ta devastace obraného průmyslu, takže dneska v podstatě nemáme v zemi, kromě Uherského Brodu a Vlašimi, jedinou solidní zbrojovku, která by cokoliv vyráběla, ať už pro vlastní potřeby, natož pro vývoz. Za to vděčíme zase do značné míry panu Havlovi, ale on to pochopitelně nevymyslel, on to jenom zprostředkoval, ale za jeho jaksi éry za to byl odměňován a plácán po zádech a tak dále, ale samozřejmě naše místo na trhu okamžitě zaujaly jiné průmyslové giganty a tak dále, od kterých my dneska za několikanásobné ceny ty věci kupujeme. A už jsme u jádra pudla, protože právě toto bylo cílem právě toho všeho, protože my jsme se stali naprosto závislí. Já tady mám na amerických dodávkách, to je samozřejmě gro toho všeho. To, že jsme vybrali Gripeny, to byl jakýsi omyl nějak, nebo prostě, tak to nemělo dopadnout, že jo, stejně jako kdyby, tak by Temelín už dneska stavěl Westinghouse a tak dále, že jo. To jsou všechno strategické dodávky, které nesouvisí třeba přímo s armádou, ale nepřímo s ní souvisí. Takže to bylo vlastně cílem, aby ta naše země
nebyla schopná ničeho, abychom museli všechno vlastně dovézt a nejlépe teda z těchto končin. A co je teď vůbec nejlepší, my jsme byli vlastně zavázáni k těm 2% HDP, zase bohužel HDP, a dneska Trump požaduje 4%, ale já jako zase na druhou stranu říkám, já toho Trumpa chápu, protože když on říká America first, tak on je americký prezident, tak proč by měla být Belgie first, že jo? Tak pro něho je America first. A že ti naši idioti prostě to akceptují, to je věc druhá. A když si představíme teda, kolik to dělá, jo, kolik dělají ty 4% HDP, no tak prostě 200 miliard korun ročně investovat do naší armády. Prostě kdybychom to investovali z pozice výrobce zbraňových systémů takových, jaký jsme měli dříve, že jo, no tak ta naše armáda musí prostě být vyšperkovaná naprosto dokonale, protože vycházím z hrubého domácího produktu 5 bilionů a ty 4% jsou, a to bylo víc vlastně v loňském roce, já jsem vzal takovou částku nižší, 200 miliard na zbrojení každý rok, tak říkám, ta naše armáda prostě musí být pozlacená. Dneska čerpá armáda 65, jsem teda viděl číslo nějakých 65, 67 vyčerpala v loňském roce a 200 miliard by tedy měla čerpat, ale pointa je v tom, že oni je mají utratit cíleně ty peníze zase prostě ve Spojených státech, jo, to je důležitý, protože ať už to vidíme vlastně, ať už jsou to vrtulníky, ať už jsou to prostě raketové systémy a tak dál. A k tomu směřoval celý ten polistopadový 30-letý vývoj. Tak jak vždycky se to krásně zaobalí za něco, ale opět o peníze jde až v první řadě a toto bylo smyslem vlastně toho všeho. No a navíc teda je tady ten smutný fakt, že v podstatě hrajeme tu roli těch užitečných idiotů v rámci Aliance a to právě ti naši generálové a důstojníci nechtějí slyšet, protože na jednu stranu chápu, že je to pro ně taky, prostě je to pro ně zdroj obživy a podobně. Ale to, co předvádí teda pan generál Pavel, to si myslím, že už to je obraz totálního zmagoření, protože to skutečně, já si ho pamatuju ještě jako normálního člověka, a on býval normálním člověkem, ještě byl, myslím, v podplukovnické hodnosti nebo plukovnické, tak v podstatě odborník na svém místě, co je z něho dnes, a patrně to bude asi někde z těchto důvodů. Tak, tady jsem jenom shrnul, jak to teda s tou naší momentální bezpečností vypadá. Já to podepíšu vlastní krví a nejsem sám, říká to Jarda Štefec, čtu to občas od Kolera, že jo, a dalších věcí, dalších lidí teda obdobně, že jo. Prostě jednoduše AČR je nebo je schopná, ať si říká, kdo chce, co chce, a neschopná obrany vlastního území, a to je nejdůležitější. Omezila se teda na expediční sbor a vytváříme takzvaný task force. To je vždycky účelové uskupení pro něco, že jo, ať už je to v cizí zemi nebo na cvičení nebo někde podobně. Vytváříme účelová uskupení, která samostatně nedokážou nic. A když teda shrneme situaci armády jako takové, tak vždycky se říká, že naše armáda by byla schopna bojové činnosti v jednom okrese po dobu jednoho týdne, asi tak. Jo, tak zhruba se to uvádí, nebo kdyby krají, že jo, ale prostě další věc, že je absolutně závislá, to je právě ta věc, o které jsem mluvil předtím. To znamená, i kdyby jsme nakrásně bojeschopní byli, tak třeba naše Gripeny mají jeden palebný průměr veškeré munice, kterou můžou používat, ať už jsou to rakety, nebo cokoliv podvěšeného, nebo střelivo do kulometu a podobně, tak prostě nemáme nic ve skladech, co bychom mohli prostě dodávat v případě nějakého většího, delšího konfliktu a podobně. To, že nesmí mimo území republiky do misí, protože jsou na leasing, to už snad ani nebudu... Jsou pojištěný. To netuším, ale Švédi se strašně bojí, aby to někde v Afgánu nesestřelili třeba, že jo, nebo tak, protože to je pořád švédský letadlo. Takže další hrubý nedostatek, že armáda je nemobilizovatelná. Nevím, kdo z vás máte povolávací rozkazy ve svých vojenských knížkách, chlapi ještě, jako, tak řada chlapů má dneska povolávací rozkazy do Kauflandu, že jo, a pořád je mají tam, protože tam, kde byly ty Kauflandy, tam byly kdysi kasárna a prostě nikoho nějak netrápí, že tam je Kauflanda, že prostě on... To tak končí, takže prostě spousta chlapů by dneska zarukovala do Kauflandu a divila by se, co tam dělá, že jo, takže...
A nejen tedy logistický, ale tam je důležité ještě to, že kdo jste sledoval, já jsem se třeba hodně zabýval 38. rokem, protože to byla pro mě temná kapitola českých dějin. Já si myslím, že od tama se odvíjí prostě ta totální skepse toho českého národa, protože tam jsme dostali těžkou morální facku. A já jsem zastánce toho, a není to prostě nějaký, že bych si to vycucal z prstu. Já si myslím, že jsme se tenkrát měli bránit a nejsem sám. Je to spousta lidí, která si to myslí a máme to podloženo spoustou faktů. A neumím si představit dnes, v době mobilních telefonů a mobilních telefonů, mailů a dalších spojovacích vymožeností, že by dneska stejně jako v roce 1938 vojáci nastoupili na hranice během 24 hodin. To je prostě, za prvé kteří, ano, za druhý by tam přišli v teplákách, za třetí by se museli bránit s duchovkama z domu, že jo, nebo prostě by si donesli svoje zbraně, to by bylo tak jedině možný. A oni ani by neměli kam narukovat, jak jsme si řekli, že jo, takže v podstatě nejen logisticky, ale a hlavně teda ani morálně. Ta armáda není dneska schopná prostě vůbec ničeho, takže jako polovina by se zeptala proč, že jo, a druhá polovina by prostě nebyla schopná třeba fyzicky a podobně. Donedávna ta naše armáda nebyla schopná zrealizovat ani nějaký kloubný nákup, a to teď nemluvím o Kalouskových padácích a výměnou V3A Sokolů vrtulníků za MIGy a další věci, to byly samozřejmě kauzy neskutečné, ale prostě i modernější kauzy s kasama a podobné věci, prostě ta naše armáda nedokázala nakoupit nejenom kvalitní materiál, nebo prostě, aby nakoupila efektivně, ale tam bohužel scházela i jakákoliv koncepce. Toho jsem se ještě účastnil na generálním štábu. Posledním smysluplným obdobím byl rok 2002, kdy vznikla jakási taková komise pro reorganizaci armády, která měla prostě nějakým způsobem docílit toho, aby ta naše armáda byla efektivní a bojeschopná částečně, a to skutečně mělo smysl. No, pochopitelně to muselo být pak smeteno právě tou bílou knihou o armádě, která řekla, že prostě by to byl drahý model té armády a že to vlastně tu armádu nepotřebujeme, protože v podstatě nám do roku 2032 žádné nebezpečí nehrozí. To jsem na vlastní uši slyšel na generálním štábu někdy na podzim roku 2002. Takže do roku 2032 můžeme klidně spát, to jsem vám chtěl vlastně taky říct, že v podstatě nic, zpravodajci to tenkrát takhle řekli, tak to musí být pravda. Teď teda já musím objektivně říct, že Aleše Opatu toho znám ještě jako majora s Chrudimi. V podstatě to je opravdu člověk, který mu na těch ozbrojených silách záleží, ale pochopitelně jako za současného stavu ta jeho snaha vede jenom k tomu, že teda se opravdu některé ty věci zlepšily, ale že by se nějakým zásadním způsobem ta naše armáda proměnila v bojeschopnou a schopnou ubránit území republiky a její občany, jak jsme si řekli, v to teda bohužel nedoufám. A tady jsme se dostali k tomu, o čem vlastně je armáda. A to krásně vždycky dokáže vysvětlit právě ten Jarda Štefec z takového toho pozadí a tak dále. Já už jsem se to od něj trochu taky naučil, že vlastně je to taková, jak tady píšu, smlouva mezi státem a občanem. Prostě tady jde o to, aby ten občan chápal, že bránit území vlastního státu musí on. To za něj prostě nikdo neudělá. Jako to je takový to spolíhat na NATO, spolíhat, nebo já, když budu teda ten mladý 25-letý nadějný chlapec s rozkrokem mezi kolenama, že jo, a s křiltovkou opačně a s tím mobilem v ruce, že jo, a budu říkat, no, máme tu armádu, tak to nějak dopadne, že jo, nebo něco. Takže to není právě ten přístup. Tady jde o to, že prostě každý musí chápat, že prostě stát, který se neumí o svoji bezpečnost postarat sám, tak prostě, jak uvidíme dál, není suverénní. A může se to podařit jenom tehdy, když každý, kdo je schopný tu zbraň udržet, prostě, když v případě potřeby to teda udělá. Víš to Švýcarsko, když teda pominu ty události posledních dnů, které mě poměrně mrzí, ale doufejme, že to nějak dokážou, že nám ten vzor zůstane teda. Takže je to smlouva mezi státem a občanem, kdy stát nabízí tomu občanovi něco, ty občanské různé výhody, nebo výhody, jak to mám říct, to prostě ty jistoty, takhle občanské jistoty, a ten občan za to prostě vykonává třeba tu službu v ozbrojených silách, byť to není formou
formou nějaké trvalé služby nebo vojáka základní služby, ale tak, jak třeba ta švýcarská armáda to má zařízeno, to si myslím, že momentálně lepší model těžko hledat. Snad v Izraeli, no, tak bych to řekl. Nebo tam, kde existují domobranecké modely armád. To je prostě pár zemí, které mají, ať už tomu říkají Národní garda nebo domobrana, to je jedno. Ale prostě to jsou jediné funkční celky, které se v Evropě a na světě nacházejí. Tak, tady je, jak to vypadá dnes. Já bych tady jenom upozornil na, my teda máme 25 074 vojáků, jak bylo uvedeno ve statistikách z konce roku 2018, a dokonce jsme se dopracovali na 2800 záložníků, což ještě před dvěma lety bylo asi 1500, takže tam skutečně nějaký pokrok nastal. Ale my si musíme říct jednu věc, že z těch 25 074 vojáků máme v podstatě bojeschopných, a já vždycky říkám 6 000, ale právě ten několikrát jmenovaný Jarda Štefec vždycky říká, ty se zbláznil, kde bychom je vzali, že jo? Máme jich 4,5 tisíce těch bojovníků, kteří prostě udrží tu zbraň a skutečně bojují. Ten zbytek je prostě podpůrné jednotky, logistika a tak dál a tak dál. Takže prostě nám skutečně zbývá, já budu říkat, těch 6 000 vojáků, kteří skutečně jsou schopni aktivně zasáhnout do nějaké bojové činnosti. Co je zajímavé, máme 27 generálů, to jsme nemývali ani v době té 200 tisícové armády Československé lidové, která, nevím přesně ten počet, pan generál Vacek to kdesi, teď nedávno říkal ještě, kolik jich bývalo dříve, a tyto počty prostě vyšších a nižších důstojníků, s tím, že tedy když to spočítáme, tak to je 6 tisíc v podstatě vojáků spotřebují vlastně tyto důstojnické funkce, takže za stolik na ty bojové jednotky nezbývá. Tady potom jsou teda jakési tabulkové počty naší techniky, které máme, ale zase musím upozornit na to, že z těch 116 tanků T-72 soustředěných v podstatě drtivou většinou v Přáslavicích, tak pojízdných skutečně je 34, s tím, že jako do skutečné nějaké bojové činnosti by ani tento počet zasáhnout nemohl, protože jak jsem se informoval u různých, mám takové zdroje, kteří říkají, že hned tam chybí nějaká, některé nemají motor, některé prostě chybí generálky, nějaký prostě drahý náhradní díly a tak dále a tak dále. Takže názor si můžete udělat sami. 437 bojových obrněných vozidel, to jsou veškeré typy, které máme od OT-64 přes OT-90, BVPčka, až po moderní pandury, které jsme nakoupili a podobně, a budeme v tom teďka nějak pokračovat dál. Jak bylo řečeno, 179 dělostřeleckých systémů, to jsou především ty dany, které v podstatě teďka bylo řečeno, že se nakoupí dany, protože máme plný sklady granátů a je potřeba je vystřílet, že jo, takže to byla ještě ta před opatou, že jo, ta teorie, právě jak říkám, že se nakupovalo tak nějak bez ladu a skladu, no a ten zbytek vidíte konec konců sami. Letectvo to je taky 36 letadel, vypadá pěkně, ale to rozložení potom je skutečně těžce ve prospěch těch zakonzervovaných L-159. Takže to jenom, abyste si udělali představu, toto je potom, jak to teda ve skutečnosti vypadá, proto já říkám 6 000, protože my máme skutečně dvě mechanizované brigády, které jsou schopny teda nějaké aktivní činnosti, takzvaná brigáda rychlého nasazení a mechanizovaná brigáda, ona je rychlou pouze proto, že má výsadkový prapor, takže ten chrudimský, že tak tím je jakoby rychlá, jinak jsou vlastně stejný, dá se říct, ty brigády. Nějaký dělostřelci, že jo, podpůrný prvky, toto stojí za zmínku, protože to je průzkumný prapor vlastně z Prostějova společně s tou skupinou speciálních sil, to jsou opravdu dobře vycvičené jednotky, ale když to prostě sečteme, tak opravdu to dává ten počet, o kterém jsem mluvil. To je pro představu, abychom viděli, jak teda ve srovnání s tou bývalou armádou, jak to vypadá dnes. No a dostal jsem se k tomu, k čemu jsem se dostat chtěl, protože teď jste viděli, jak jsme na tom byli, teď jsme dokončili tak, jak na tom jsme, no a tady můžeme teďka teda vyhodnotit, jestli máme šanci. No, protože já jsem tam samozřejmě na prvním místě musel uvést hrozbu globální války s jadernou výměnou, ve kterou já například teda nevěřím, protože tak, jak nic se neděje náhodou,
a za vším stojí někdo vždycky, protože já jsem ještě nezažil to, aby někdo prostě dokázal, že nějaká válka vznikla, jak se říká, prostě jen tak, že někdo někomu vykopal brambory, že jo, to prostě ne, tak to není. A já si myslím, že zatím ještě si stále ty velmoci uvědomují, že prostě tento druh války by byl prostě likvidační samozřejmě pro planetu, pro lidstvo a tak dále. Takže já tady tomu příliš nevěřím. Věřím tomu v okamžiku a to je nebezpečný a na to bych tady chtěl speciálně upozornit, protože to jsem tady schválně napsal, toto je realita. Lokální konflikt s použitím taktických jaderných zbraní, na to sází velká část generálů z Pentagonu a z přátelných států, že jo, podobně, protože to skutečně existuje, ta doktrina Steel-Rose, mnozí znáte, víte, o ní je z roku 2014 a ta opravdu hovoří o vytváření kontingentu na východ, o typu bojové činnosti, který by se vedl a oni opravdu věří tomu, že prostě lze Rusko přepadnout prostě nějakým náhlým nebo nenadálým útokem prostě jadernýma zbraněma, vyřadit jim správní a vojenská centra a věří tomu, že ta Ruská federace se položí a prostě se vzdá a že vlastně de facto touto taktikou vlastně dobudou, a o to tady jde zejména, že o to území Ruska prostě se vším, co nabízí. Takže to je hlavní cíl, je to mimochodem historicky už po čtvrté v historii, kdo se o něco takového snaží. Začal to Napoleon, pokračovalo to za první světové války, myslím, že Winston se jmenoval ten člověk, teď nevím přesně, kdo to neví, ten, který vymyslel další Drangnach Osten, pak to byl teda Adolf, no a dneska je to čtvrtá říše a NATO, že jo, takže v podstatě, takže toto je realita. Na toto moc nevěřím, ale to jsem chtěl vlastně říct, že tímto může toto skončit, že jo? Protože samozřejmě pokud se ta jejich taktika nepovede, to jsou takové ty zákulisní hry, kdy vlastně se využívá i té části ruské generality, která třeba není úplně, nechci říct kompatibilní, ale loajální, to je to správné slovo, která není úplně loajální třeba k současnému vedení Ruské federace a podobně. Představovali si to třeba v té jelcinovské době jinak a ještě tam pořád jsou. A to je skutečně reálný nebezpečí, že by mohli provést ten palácový převrat a prostě nějakým způsobem tam oslabit tu část, která prostě by se opravdu aktivně bránila. Čili to je takový ten psyops, ta psychologická operace, která se vede kolem, a zpravodajská operace, jak to bývá samozřejmě dneska vždycky, že ona se ta válka vede mnoho let předtím, než začne. Ona prostě se vede v zákulisí někde, tam v podstatě ty zpravodajské služby dělají svoji práci, že jo, teď samozřejmě to podrývání té autority a tady to využívání těch různých kriz a podobně, který tam prostě každý režim má, že jo, tak to je to, tím to začne, no a oni skutečně věří, že se jim toto může povést. No, potom to, co vidíme dnes a denně, tak je lokální konflikt s použitím konvenčních zbraňových systémů. A já jsem tady schválně už teda uvedl, tak jako tady vlastně by to byla otázka, že konvenční globální válka, nebyla by to taková válka, jako byla ta poslední, ale bylo by to něco podobného, prostě důležité je, že by se vedla konvenčníma prostředkama, ale zase dokdy, že jo, dokdy by se vedla konvenčně a co by bylo potom. Ale tady je samozřejmě ta otázka té civilní ochrany obyvatelstva, teď se to v domovraneckých kruzích nazývá teda víceméně nově, už tam nepíšeme ty domovranecké aktivity, ale píšeme tam teda, snažíme se uvádět teďka civilní ochrana obyvatelstva, což zní líp a víceméně pro tu veřejnost je to mnohem, mnohem přijatelnější a my se teda snažíme teď orientovat spíš do těchto oblastí, než tedy dráždit s názvem domobrana, jakkoliv na něm není nic špatného, tak samozřejmě ti hružní škrabalové se pak o nás otírají škaredě, že jo, a lepili nám různé nálepky, izmy a tak dále, takže teď jsme trošku změnili taktiku, o tom ještě třeba nějak potom, když vás to bude zajímat, ale
to, co tady není potřeba žádná civilní obrana, tady je potřeba se dobře dívat, jak se vždycky říká, že už to nikdy neuvidíte, že jo? Ale tady v těchto oblastech by byla nesmírně důležitá. A to už se dostáváme do té třeba oblasti, kde může skutečně ta naše domobranecká činnost, nebo říkejme tomu ta civilní ochrana obyvatelstva, udělat obrovský kus práce, pokud bude správně uchopena a bude se s ní správně pracovat. Co je další realita, proto jsem to oddělil, protože to jsme řešili ty klasické války, ale co nám dneska řeší, co nám dneska hrozí absolutně nejvíc, myslím, nebo v západní Evropě určitě, to jsou občanské války a různé druhy ozbrojených konfliktů, které vidíme už do jisté míry zahořívat, když to tak řeknu, v té Francii a v zemích prostě na západě Evropy nebo na severu, ve Švédsku, v Norsku a podobně, které můžou být teda jednak teda mezi tím původním a zejména nepůvodním obyvatelstvem, ale můžou tam vznikat i ohniska etnických různých střetů, tak jak tomu bylo na Balkáně a tak dále, protože to je pochopitelně zase cílem určitých skupin, protože destabilizovat tu situaci v Evropě je prvním krokem k tomu, aby se tedy dal změnit ten systém celkově. Proto říkám, že si jednoho krásného dne můžeme opravdu probudit v tom novodobém otroctví a nebudeme ani vědět jak, že jo, takže to je víceméně reálná záležitost, která nám hrozit může, a nevěřím tomu, že by nám v tomto případě jakékoliv NATO nebo podobná organizace pomohla. Možná nějak jo, ale rozhodně by to nebylo prospěšné pro nás jako pro obyvatelstvo. Další strašák, to zase doporučuji profesora Staňka, kterého poslouchám, když mám čas, občas, jestli ho znáte teda, tak to si myslím, že nemá cenu říkat za něj, protože to je naprosto fenomenální prostě popis toho, co s velkou pravděpodobností nastane, protože ten rok 2008 nikdy neskončil. On skončil díky tomu, že vymysleli velice úžasnou věc v Evropské unii, okoukali to z Ameriky, a to je kvantová emise eur, že jo. Kdy se prostě hromadně natiskli, říká se, že se tiskne 60 až 70 miliard eur měsíčně, kterýma se sanují v podstatě ty záležitosti, které by jinak už dávno nevedly ke krizi, ale pokračovaly v té krizi z toho roku 2008. A jak říkají renomovaní ekonomové, kterým já v těchto věcech samozřejmě nesahám ani po paty, ale cituju je, tak jak říkají, že prostě není otázka jestli, ale je otázka kdy. Kdy ta finanční ekonomická krize vypukne. A s tím samozřejmě souvisí hned ten další bod, protože když si uvědomíme, kolik těch takzvaných zahraničních agenturních zaměstnanců na našem území pracuje, tak okamžitě s vypuknutím finanční ekonomické krize, kdy se prostě zavřou podniky, samozřejmě ty lidi dostanou první padáka, že jo, ti zahraniční agenturní, ti půjdou první. Ale kdo je naloží do letadla, do autobusu, do vlaku a někam je odveze? Nikdo. Takže to tady budeme mít prostě tisícové, desetitisícové bandy prostě lidí, kteří pochopitelně budou, nejenom, že by to chtěli dělat, ale oni to budou i muset dělat, aby se prostě nějakým způsobem uživili, protože zůstanou bez obživy, bez zdrojů, bez čehokoliv, takže víceméně se budou živit kriminální činností a to samozřejmě bude obrovské riziko pro obyvatelstvo jako takové. A je to realita prostě, to není žádný science fiction. Pak už jsou samozřejmě události, které známe jako teoreticky, že jo, jako takový blackout, představa, že by blackout trval 3 dny, je hrozná, že by trval týden, je naprosto nereálná pro nás, a pokud by měl trvat třeba měsíc, a to se říká, že v podstatě ta energetická soustava je takhle zranitelná, a že k tomu není potřeba nic moc velkého, aby se taková záležitost odehrála, tak víceméně víme, co by to znamenalo, že jo? Protože dneska bez elektrické energie v podstatě nejsme schopni udělat vůbec nic. No a přírodní katastrofy, které sice neovlivníme, ale říkáme si o ně jako civilizace na jednu stranu, a na druhou stranu je to i otázka vývoje planety jako takové, že jo? Tak to samozřejmě je kapitola sama pro sebe. Takže to jsem shrnul věci, které prostě reálně máme jakoby před sebou, když to řeknu takhle škaredě, ale prostě musíme s nimi počítat. No a teďka teda ta řešení. Tím se blížím teda k závěru a můžeme se potom pomaličku začít bavit o těch věcech, které vás budou zajímat.
Já jsem tady uvedl schválně, že způsob řešení závisí na tom, jestli je stát suverénní nebo není. Že jo? Protože pouze suverénní stát dokáže plnohodnotně řešit jakoukoliv krizovou situaci, protože samozřejmě situace malého rozsahu v tom problém není, protože jiná země ráda dodá, že jo? Ráda prostě dodá, protože to je obchod, biznis a podobně, ale pokud se budeme bavit o globálních krizích, globálních záležitostech a podobně, tak tam samozřejmě, jak jsem řekl, bude blížší košile než kabát. A pokud vám v zemi nepatří voda, nemáte dostatek potravy, nemáte prostě základní potřeby, prostě civilní ochrany a podobně, no tak výsledek je pochopitelně jasný. Podle článku 1 ústavy ČR jsme suverénním státem, podle článku 10 a 10a už ne, protože ty už říkají, že prostě jakákoliv mezinárodní norma je nadřazená té naší, takže jinými slovy, co nám přijde z Bruselu, musíme akceptovat, i když se to někdy přehání, to souhlasím, že někdy prostě se svede na Brusel i to, co není jeho dílem, ale v mnohých případech nebo ve většině případů tomu tak je. A já teda tvrdím, že suverénním státem nejsme. Jsme státem vazalským a tudíž závislým a nesoběstačným. A jakákoliv z těch hrozeb, které jsem tam uváděl, pokud by nás postihla v tom větším rozsahu, tak samozřejmě se bude odvíjet od toho, že jsme státem závislým a nesoběstačným. Tam je důležité, že skutečně ten stát, aby byl suverénní, tak má být soběstačný, což jsme bývali, musí být obranyschopný, a to jsme zpátky u těch problémů té armády, pak teda je to o morálním stavu obyvatelstva, protože to je samozřejmě alfa omega toho, jestli bude vůbec někdo ochotný se o tu svoji bezpečnost starat a nějaké hodnoty v tom státě ještě bránit, jakkoliv chápu třeba, no chápu, dokážu to nějak prostě pochopit, tak bych to řekl, že třeba někdo řekne, co tady mám tady bránit nějaký ročildovský banky nebo prostě německý automobilky, nebo co tady mám vlastně bránit, že ono tak bránit tady má svoji rodinu, že jo, svoji zem, svoji rodinu, svoji domovinu, když to řeknu po našemu, no, takže tak nějak, no. A samozřejmě nikdy se neobejdeme bez těch spolehlivých partnerů, ale ti, kteří nás už v minulosti několikrát nechali na holičkách, tak jsem přesvědčen o tom, že to udělají znovu a že to spojenectví, toto, které momentálně zažíváme, na kterém to stavíme, že to není to správné. No a dostáváme se k těm řešením. Tady to je víceméně, jak jsem říkal, to je v podstatě jeden z možných modelů armády České republiky, ale na to téma, když budete chtít, můžeme mluvit dál, to bych musel mluvit další hodinu, jak švýcarská armáda funguje a tak dále. Určitě máte načteno taky, jakým způsobem vlastně to tam probíhá, ta jejich takzvaná základní vojenská služba a ta následná služba, jak jsou cvičení, jak dlouho v armádě musí sloužit, ale říkám, výsledkem toho je to, že dokážou neuvěřitelně pro nás prostě během 24 až těch 72 hodin zmobilizovat skutečně tu 1,3 milionu velkou armádu, která to svoje území dokáže účinně bránit, a to je důležitý. A na rozdíl od všech ostatních států Evropy, oni už od roku 2012 na tu krizi Evropské unie a všechny ty navazující krize cvičí. Bylo jim to mnohokrát vyčítáno prostě za ten rok 2012 a 13 nebo 14, teď nevím, za to sklidili obrovskou kritiku prostě Evropské unie, protože oni cvičili v tom roce 2014 rozpad Evropské unie. Potulující se bandy po Evropě prostě, ty, o kterých jsme se bavili a podobně, ale teď k ním přibyly ještě ty migrační bandy a podobně, které by pochopitelně byly taky bez těch svých sociálních příjmů, které teď natáhnou ruku a 700 euro na ruku na osobu, to by taky skončilo. Takže pochopitelně by těch band bylo poměrně dost a oni už v roce 2014 na toto téma cvičili. Brusel je za to nesnášel, ale jim to bylo celkem překvapivě jedno. A opravdu to cvičení udělali a musím říct, že od toho roku 2014 do nedávna opravdu svoji zelenou hranici hlídali tak, že prostě v rámci těch pevnůstek pohraničních, které oni tam mají, a můžete na YouTube si třeba i najít takový zajímavý film o té švýcarské prostě domobraně, tak jak vlastně ona má ty pohraniční pevnosti a tak, že skutečně zelená hranice Švýcarska byla střežená tak, že přes ní nebylo možné se prostě žádným způsobem nějak dostat na černo a podobně. A to si myslím, že je cílem, který by ta armáda měla umět splnit. A oni to dělali formou právě povolávání na ta vojenská cvičení, protože
každý ten švýcarský domobranec neboli voják musí v podstatě absolvovat během roku 14-denní až 3-týdenní cvičení do té doby, než mu vyprší ta braná povinnost. Takže do té doby se musí každoročně zúčastňovat cvičení a oni v rámci těch cvičení dělali tady tu ostrou hlídkovou činnost vlastně na svých hranicích, takže dneska představa, že by se nějací migranti dostali nelegálně do Švýcarska, je v podstatě utopistická, že jo, díky tomu, že mají funkční tedy armádu domobraneckého typu. No a to je potom to, co, to je vlastně to, co chceme navenek přetransformovat vlastně naši domobranu. Byť je to, někdy se to těžko zkousává, ale zase máme v řadách domobranců člověka, který se tomu pověnoval neskutečným způsobem a patří mu za to dík, teda, že docílil toho, že jsme vlastně začali být díky tomu vnímání jako složka civilní ochrany, to upozorňuji, ne obrany, ale ochrany obyvatelstva, tak my samozřejmě tu naši domobraneckou činnost nehážeme do žita. My musíme v ní pokračovat dál, protože to, co jsme dělali doteďka, taky nebylo samozřejmě zbytečný. Ale jak říkám, navenek tomu chceme dát trošku jinou nálepku, má to prostě fungovat trochu jinak a někde dole v podtextu samozřejmě budeme pokračovat v tom, co jsme začali, abychom prostě dokázali jednak teda udržet jakousi tu pohotovost, akceschopnost těch, kteří pochopili, ale zároveň působit na ty topící se, jak jsem říkal na začátku, kteří neví, na který ten břeh, tak abychom tou naší osvětovou činností, což je nejtěžší, teda musím říct, nejtěžší opravdu ze všeho, prostě se postavit, když to řeknu pomyslně, před ty lidi, kteří prostě neví, nechápou, nečtou, nečteš, nevíš, jak se říkalo, tak a nějak něco sdělit prostě smysluplnýho těm, kteří se nějak rozhodujou a nevědí teda, kde ten svůj cíl hledat. Toto je cesta, myslím si, že bude účinná, je to v počátcích všechno, ale věřím tomu, že na tom domobraneckém poli se zrodí něco, co by tady mohlo jednak přitáhnout do našich řad spoustu dalších lidí a hlavně tomu dát nějaký takový organizovaný smysl a řád, tak aby se u nás jednak nikdo neotíral a aby nás vlastně ten systém vnímal tak, že víceméně jsme kompatibilní se složkami, kterým není absolutně co vyčítat. Konec konců já v jedné z nich pracuji i profesionálně, takže na tom nevidím nic špatného, ale zároveň nestratit tu svoji tvář a neustále prostě bojovat za to, za co bojujeme už pátým rokem v rámci Národní domobrany třeba. No a tady jsou, toto vám dávám na zváženou a o tom můžeme teda diskutovat, protože teď se dostáváme k té smutné fázi toho řešení, protože to, teoreticky jsme si to doteďka řekli, a já si myslím, že na tom asi není co příliš nějak revidovat, ale teď je tady ta realita. Já právě navrhuju možné varianty řešení. Varianta zhora, že jo, ta by byla krásná, protože kdyby se nám urodili tak uvědomělí politici, kteří by prostě najednou se ráno zbudili a říkali by, že já jsem vlastně Čech, že? Tak já vlastně musím teda pro tu Českou republiku něco udělat a ona vlastně není soběstačná a ona vlastně nemá tu vodu a ona vlastně nemá armádu a ona nemá vlastně, jo, my tady budeme dělat auta, ale co budeme dělat, až bude ta krize, tak takový politik, no nějací možná jsou, ale já tomu teda, jak tady píšu, příliš nevěřím, že by se toto povedlo. No, pak můžeme najít řešení zdola a když půjdeme po té zelené linii, tak to je to možné řešení, ale sami vidíte, jak je těžké. Protože řešit to státním převratem je jedna možnost, ale já jsem zatím nevím o státním převratu, který by byl udělaný spontánně a nezištně. Vždycky prostě za ním někdo stojí, vždycky se je potřeba ptát cui bono a vždycky prostě je tam nějaká zájmová skupina, která posléze, jak se říká, revoluce požere své děti a prostě ten výsledek je ale absolutně jiný, než si někdo představoval a nemusíme chodit daleko, je to rok 1989 tak vyšitý, že jo. Tenkrát taky si spousta lidí myslela, že bude lépe a radostněji, že pravda láska zvítězí a za komárka bude koruna jak Marka, že jo, se říkalo. Tak já takový státní převrat nepamatuju někde, který by prostě pomohl lidem, vždycky to pomohlo někomu, ale nikdy ne lidem, takže tady ta varianta asi není příliš
dobrá, jakkoliv jsme, já to musím říct jako tak, jak to je, že jsou lidi, kteří nám píšou na maily a zcela nepokrytě, jeden mi píše tak pětkrát denně a vždycky píše, tak už něco dělejte, furt jenom kecáte, tak už prostě nějaký ten, jo, na co čekáte, tak už to tam nějak vymlaďte nebo něco. Tak říkám, no, už jsem se ho teda ptal, kdy začne, jestliže bychom mu třeba pomohli nebo tak nějak, ale jestli by třeba nezačal zatím. No, potom demokratickou cestou, nevím, kdo z vás věří na volby, já k ním teda chodím, ale nevěřím na ně, protože myslím si, že zejména od toho roku 2008, kromě toho, že se volí, jak se volí, tak taky já teda osobně jsem zastáncem toho, že není všechno asi v pořádku v tom systému, protože není náhodou to, co se děje při těch volbách, čeho jsme svědky, že jo, nechci teď konkrétní kauzy třeba Kalouska vzpomínat a tak dále, ale prostě je to divný a nevěřím prostě na to, že ten systém není upravován podle toho, jak je zrovna potřeba a podobně. No a zbývá mě třetí řešení a to je prostě ta občanská iniciativa z dola, jenomže my máme 30 let prostě skluz. My jsme ztratili absolutně jednu generaci, to je generace třeba mých nejstarších dětí, no zaplať pán Bůh, jako musím říct, že ty aspoň něco chápou, ale je to tím, že prostě žijou, no nežijou, protože už jsou samostatní, ale že žili v tom, v čem žili, ale prostě bohužel to vidím, že ti vrstevníci jsou takový, jak jsou, a oni jsou absolutně načichlí tím, co prostě se dneska nosí takzvaně a tak dále a nechápou prostě, když někdo by chtěl prostě něco měnit. Okamžitě řeknou, no jo, když ty seš ten proruskej, že jo, nebo něco takového, a jo, to je vždycky takový krátký soud, takže jedna generace je zřejmě ztracená, ale o ty ostatní se dá bojovat a je otázkou teda, kdo to bude dělat, samozřejmě za co to bude dělat, no zadarmo, že pochopitelně my nemáme žádné neziskovky nebo soroše, který by nás za to zaplatil, takže to je na tom taky těžké, protože člověk řeší svoje problémy a měl by vlastně přispět teda nějak svou iniciativou do těchto záležitostí. Je to těžký, je to velice nevděčný, bych řekl, ale bez toho procitnutí, uvědomění, změnit hodnotový žebříčky, to je strašně těžký, když začneme u sebe třeba. A uvědomili bychom si, co je vlastně tou pravou hodnotou, tak zkuste si to každý doma. Já jsem si to několikrát zkoušel a taky jsem neprospěl úplně na jedničku, jo? Protože člověk prostě má takový ty tendence jako tomu někdy trošičku doleva, trošičku doprava jako uhnout, ale bez návratu ke skutečným hodnotám to nepůjde. A co je nejtěžší, jsou prostě ty osobní příklady, protože tam prostě je potřeba, když teda kážu vodu, tak nepít to víno, no. A to taky vždycky nejde. A mě je smutno z toho třeba teď i z těch některých kandidátů v těch eurovolbách a podobně, když prostě jsem je znal třeba 5 let předtím a teď vidím, jak najednou se prostě chopí nějaké příležitosti a zapomenou na všechno. Je to prostě každýho věc, no, jak se to pojme. No a to je ode mě všechno. Takže pokud můžeme rozebrat jakékoliv téma z toho, co jsme slyšeli, já jsem se pokusil udělat nějaký průřez a uzavřel bych to tím, že prostě vize národní bezpečnosti je vlhavá, bych řekl, ale není beznadějná prostě. Já si myslím, že kdo říká, nejsou finanční zdroje, jsou finanční zdroje. To, tím jsem si jistý, těch 200 miliard sice nečerpáme, ale kdybychom měli, jak jsme se dohodli teda právě s tím Jardou a s dalšíma třeba lidma, se kterýma se o tom nějak na té odborné úrovni bavíme, kdyby naše armáda měla 100 miliard ročně a utrácela je smysluplně tak, aby se soustředila opravdu na obranu schopnost našeho území, na obranu prostě naší země, našeho národa, tak jsme schopni za 10 let vybudovat bojeschopnou armádu, která bude schopná ubránit území naší republiky, pakliže se neodehrají ty první dvě hrozby, o kterých jsem tam mluvil. To samozřejmě, to neřeším, to je zbytečný, tam by to bylo o ničem, ale ten zbytek jsme schopni prostě nějakým způsobem udělat tak, abychom prostě do 10 let, a to je ta nejmlhavější představa, a ještě bych vám měl říct jednu věc, my jsme kalkulovali, kolik by stála obnova vlastně ozbrojených sil naší země tak, abychom tu vizi národní bezpečnosti naplnili, tak pokud bychom to chtěli budovat na tom
předlistopadovém principu, což je nesmysl, pochopitelně, protože nemyslím teď strukturou, to vůbec ne, ale prostě myslím tak, tak jak to bylo pojato tenkrát, jako ten způsob té, té obrany našeho území navázaný samozřejmě na ty východní spojence a tak dál, ale něco v tom duchu, klasickou cestou, tak by to stálo 2 biliony korun. Když bychom to budovali na domobraneckém principu, jako Švýcarsko třeba, nebo například Norsko má velice výkonnou dobrou domobranu, to je málo kdo ví, třeba nebo tak nějak Poláci zavedli, Orbán zavedl dokonce ze zákona, jo, tam v roce 2016 jí dal naprosto zelenou a tak dále v souvislosti s migrační krizí. Kdyby se naše armáda budovala na domobraneckém principu švýcarského typu, tak je to téměř 1 bilion korun. Je to prostě poloviční úspora nákladů. Jo, takže 100 miliard ročně opravdu znamená, že během 10 let by prostě ta naše armáda skutečně mohla být bojeschopná a mohli bychom se o kruček přiblížit tomu, abychom se stali tím suverénním státem. Takže to je taková kalkulace na závěr a tím už opravdu skončím. Takže jestli vás něco zajímá, jestli máte nějaký dotazy k čemukoliv, tak... Já bych se možná zeptal z toho roku 2014 nebo 2015 třeba, když to vezmeme do teď, tak za doby té domobrany nebo snahy o domobranu, po teď ten ochranný svazek, tak co jste třeba dokázali, co se vám podařilo a co zase naopak ne? No, tak to je dobrá otázka, protože tam se asi dvakrát či třikrát ta koncepce naprosto změnila. My když jsme vlastně s tím začali, tak jsme si slibovali trošku nereálně, to dneska přiznávám, ale prostě slibovali jsme si, že prostě to zmůžeme jako množstevní převahou, když to řeknu, jo. Protože skutečně představa byla taková, ono se to první měsíce dokonce plnilo, že prostě budeme mít zhruba do roka a půl, že budeme mít kolem 20 000 domobranců třeba, a to vycházeli jsme jakoby rádoby z reálných předpokladů, ale zpočátku to tak fungovalo, jenomže posléze se ukázalo, že prostě ono je jedna věc je se přihlásit a druhá věc je opravdu nějak na sobě sám začít pracovat, protože řada těch lidí prostě očekávala, že mu v úterý ráno zavolám a řeknu, tak dneska vem tašku, běž na nákup, že jo, ve středu si vyčistí zuby, že jo, ve čtvrtek prostě udělej toto, že jo, což nejde samozřejmě. A my jsme doufali v to, že prostě to, že to množství těch domobranců bude prostě začleněno do těch skupin, tak jak jsme si to předtím představovali, kdy v jejím čele bude teda někdo, kdo prostě bude jaksi tím uvědomělým domobrancem, který bude vědět co a jak, a že si tu svoji skupinu povede. My jsme záměrně od začátku neměli jako ambice někomu velet nebo něco prostě řešit jako vertikálním způsobem, protože to ani nejde, že ty lidi nemáte vlastně, vy je neplatíte, vy je neodměňujete, že jo, to je prostě dobrovolná činnost každého ve svém vlastním volnu za svý peníze, okrádá tím o čas svou rodinu a podobně, takže tam nemá cenu jako velet. Tam jde o to, aby to měl v hlavě a aby prostě ta skupina fungovala nejlíp, jak prostě v tom svým regionu může. To se teda bohužel nenaplnilo, protože spousta těch lidí jako doufala, že prostě to bude každý den nějaký cvičení, když to přeženu, každý den něco. No a bohužel je to jakože odrazovalo, té samostatné činnosti jsme se příliš nedočkali, no a ve finále vlastně to bylo příčinou i mnohých prostě takových rozčarování prostě těch lidí a tak. Takže to se třeba moc nepovedlo. Potom jsme teda zvolili jiný způsob a spíš jsme se chtěli soustředit na to teritoriální jako rozčlenění té domobranecké aktivity, protože chtěli jsme, aby prostě každý kraj, každý okres, každá lokalita měla nějakou svoji skupinu, i kdyby ta skupina byla o třech lidech, to bylo celkem jedno, ale já jsem to kdysi přirovnával v nějakém článku, který jsem někam psal do naproti proud, myslím, nebo tam někde to bylo k takovému prostě tomu nastartovanému vlaku v nádraží, kdy prostě ten vlak je natopený, svítí, prostě pod kotlem se topí, ale v vlaku není nikdo. A v okamžiku, kdy prostě přibíhají ty lidi na poslední chvíli do toho vlaku, tak tam stojí někdo a říká, tady si sedni,
ty pomož s tím, ty udělej toto, ty udělej tamto. Tak my jsme chtěli být tím vlakem, aby prostě v každé té lokalitě byl někdo, kdo prostě tu činnost bude ovládat, kdo ji bude znát, kdo prostě bude vědět, co má dělat, až by nastaly ty problémy, který, o kterých jsme tam prostě nějakým způsobem mluvili. No a tím pádem by se vlastně vytvořily přirozeně ty domobranecké skupiny s tím velkým množstvím těch lidí až tehdy, až by prostě nastal ten problém. A to se blíží tečně realitě, protože já si skutečně myslím, že dokud prostě ten problém regulérně nenastane, tak prostě ta masovost v těchto záležitostech prostě nebude. My teda doufáme, že i tou naší osvětovou činností, která, jak znovu říkám, je nejtěžší na celé té naší práci, protože to člověk musí jít z kůži na trh a musí prostě opravdu přesvědčovat nepřesvědčitelné někdy, tak i tím, že získáme řadu lidí, ale prostě myslím si, že až přijde ten bod zlomu, jak já tomu říkám, kdy prostě, já teda doufám, že nenastane, ale doufat můžem, ale ta realita nás přesvědčuje denně o něčem jiným, tak tehdy se podaří třeba to, co jsme si mysleli na začátku. No a teď teda s tou civilní ochranou obyvatelstva by se mohlo trošku blízkat na lepší časy, protože tam skutečně ta činnost není jenom jakoby až někdy, ale ona už je teď. Jo? To už v podstatě bude záležitost, která by mohla nějakým způsobem těm obcím a městům prospívat už za současného stavu. Takže od toho si třeba slibujeme, že by teoreticky mohlo dojít k tomu, že bychom získali zájem i třeba těch mladších ročníků. A ono, když už potom je přitáhneme někam na to místo, tak už se s nima dá pracovat, že jo? Ale doma od počítače je o ničem nepřesvědčíme. Jo? Takže tak, no a pak ještě třetí, teda, jak jsem říkal, trojí přerod, tam potom ještě nastala taková názorová rozepře prostě o tom, jak má vlastně ta domobrana fungovat, protože já jsem od počátku přesvědčený a ta současnost mi teda dává za pravdu, že já jsem prostě přesvědčený o tom, že domobrana není prostě o tom ostřílení a cvičení prostě a tak jenom o cvičení a střílení a podobně, že prostě to je důležitá součást a jsme rádi za to, když ti naši lidi vlastní zbrojní průkazy, mají zbraně, trénují se ve střelbě, v taktice, ve fyzické připravenosti a tak dále. To je samozřejmě vítány nesmírně a jsme za to rádi, ale není to, vždycky jsme říkávali, že to je 10% náplně jako té domobrany. 90% je skutečně o té filozofii, aby si ty lidi uvědomovali, že prostě to musí mít v těch svých regionech zmákli, když to řeknu tak, že když se něco stane, aby věděli prostě, jak ochránit ty svoje baráky, rodiny, prostě ten region a tak dále proti něčemu takovému, jak jsme tam viděli. No a jiná skupina si myslela, že prostě je právě tady ta taktická část nejdůležitější, takže jsme se na čas jakoby rozešli. No dneska právě i díky té civilní ochraně obyvatelstva se to vrací na tu původní platformu, protože už víceméně většina pochopila, že prostě to gro té činnosti domobranecké je v tom, že musíme jako ty lidi získat ideově, když to tak řeknu, ideově, a potom se s nima dá udělat cokoliv od střílení až po záchranu při povodních, jo, když to tak řeknu. Mě teda vždycky zajímala jedna věc, asi ještě nechám prostor. Kdyby teda nastala hypotetická situace, dejme tomu, že to, co se nedaří, tak kdyby se dařilo, takže byste třeba měli 20 000 jednotek členů. No. A kdyby nastala ta hypotetická situace toho ozbrojeného konfliktu mezi těmi hlavními aktéry, to znamená Rusko a spojenci a Severoatlantická aliance, teď naše země by byla taková ta transitní, jak se říká, tak teď by jsme my byli povoláváni v rámci Severoatlantické aliance proti Rusku, logicky, jak to vyplývá z toho, co se děje, tak jakou činnost by teď vykonávala ta domobrana? Jak by chtěla bránit vlastně tu naši zemi, jo, když by se vlastně podle těch médií, jak se staví vlastně k Rusku, ale nestaví, ona se staví prostě k České republice, aspoň tato, mi to tak upadá, jasně. Tak jak by to teď fungovalo? Co teď s tím? No to je úplně super otázka, protože to mě trápilo vždycky po noc, když se nad tím tak přemýšlel prostě po nocích, jak tohle to by dopadlo, tak samozřejmě ona by ta domobranecká činnost by musela jednoznačně přejít do nějaké ilegality nebo do něčeho takového, protože jinak by to samozřejmě dopadlo tím povoláním, i když si to popravdě neumím představit, protože jak už jsem řekl, ty vojáky není dneska do čeho oblíct, čím dát jim nějakou flintu do ruky, prostě nemáme nic, ale to se může snadno změnit, že jo? I kdyby to bylo. Ono to bude, protože ta taktika toho NATO je to,
že prostě ty východní země vlastně teoreticky nemusí mít nic, protože v těch skladech NATO ještě z doby studené války vlastně, které byly v západním Německu, v Holandsku a v Norsku, tam je zbraní dost. Takže to NATO chce mít v podstatě ty východní země jako takovou šnečí ulitu, do které se prostě jenom v tišnecích vcucnou, když k něčemu dojde. Jo. Takže ono těch Abramsů a těch různých zbraňových systémů je v té západní Evropě opravdu moře. Tam jich bylo skutečně uložených v tom Holandsku kolem 800. Ty sklady se prostě vyprázdnily a nasouvaly se tam loděma nový zbraně. Jo. Takže do té Evropy se opravdu nasunulo obrovské množství zbraní, kdy prostě ta logistika počítá s tím, že půjde jenom o to o ten krátký výcvik vlastně těch fyzických sil, kterými máme. Nemáme zbraně, nemáme výstroj, jak jsem říkal, ale prostě toto bychom zřejmě obdrželi z té západní strany a my bychom cvičili, teda sloužili jako ten cannon footer, který by se do toho prostě nadspal a tak dále. A teď právě ta nová koncepce, ta dává trošku naději v tom, že tam jaksi ze zákona o IZS, a to my právě usilujeme o to, nebo zejména ten člověk náš, který to teda dělá naplno a který se tomu věnuje, abych se nechlubil cizím peřím, že to je jeho zásluha, vlastně to COO, tak v podstatě tam je taková klauzule, že v podstatě příslušníci těchto složek, tak ti bývají zpravidla výjimutí z té branné povinnosti, protože oni slouží vlastně na území toho státu, jako jsou záchranáři, hasiči, policajti, dá se říct taky ve velké většině, tak oni jsou vlastně z toho výjimutí a můžou teda pracovat ve prospěch toho území. Zatím si to nikdo tak nějak neuvědomuje jako z těch špiček, že jo, nebo tak nějak, že by se tímto mohli připravit prostě o několik tisíc schopných vojáků nasazení na východě, ale prostě vždycky je to otázka vývoje té legislativy. Ale snaha je se teďka podílet právě i na vývoji té legislativy a ta nová koncepce nám to právě umožňuje, protože kdybychom zůstali u té staré, tak tam by nás pochopitelně nikdo k ničemu nepřizval. To se právě nějak zpřesnit, možná jsem se zeptal jinak, ale v tom konfliktu, kdyby, dejme tomu, Severoatlantická aliance nás vyzývala zapojit se jakoby k ním proti tomu východu, tak co by ta domobrana dělala? Jako, jo? Bránila ty domovy, to je prostě... To je neutrální, no, jako neutrální a chrání prostě se svoje okolí a tak. A nic jiného, neutočit a jenom bránit, hotovo. Dívili byste se, já jsem se divil taky. Vlastně před kýmkoliv, kdo by přišel. No, právě chci říct, že opravdu já jsem byl poměrně v šoku z toho, když jsem zjistil, že existuje prostě vyhláška, která a není nová, jo, to je existující vyhláška, když se zeptáte 99 ze 100 starostů obcí taky neznají, neví vůbec, že existuje a nic z ní neplní. Ale je to prostě v návaznosti na zákon 239 z roku 2000 o IZS, tak existuje vyhláška 380 a teď nevím, z roku 2012. Jo, a ona v podstatě, jestli jsem ten rok řekl dobře, za toho roku do ohně nedám, ale to číslo jo, která v podstatě hovoří o tom, co musí ta obec pro to svoje obyvatelstvo udělat. A tam je toho skutečně mraky. To prostě, my jsme vždycky vyčítali tomu státu ještě jako klasicky v domobraně, a to ne, že bychom mu to vyčítali zbytečně, že se právě o toto vůbec jako nestará, jo? Že vlastně to obyvatelstvo, oni tady straší Rusem, straší tady v podstatě jadernou válkou s Ruskem, ale to obyvatelstvo bylo naprosto nechané úplně na pospas. Nikdo neřešil nějaký kryty, nikdo neřešil prostě žádné záležitosti, jak nakrmit to obyvatelstvo, jak kde sehnat vodu, kde budou zdroje nějaký, že a tak dále, to nikdo. A ta vyhláška to právě řeší, jo. To je právě na tom docela zajímavý, že to někdo vůbec jako sepsala, že to spatřilo světlo světa a teď jde o to, a my se právě snažíme tu vyhlášku uvízt v život a prostě prostřednictvím ní vlastně dosáhnout těch našich cílů. A mít pro to ještě zákonnou oporu, jo. To je prostě v tomto bordelu, ve kterým žijeme, to je neskutečná výhoda, že prostě my se můžeme o něco takového opřít a vlastně legalizovat se formou to je COO a ještě se prostě opírat o zákonnou normu a tlačit ty politiky k tomu, že to, co jste si tam napsali, tak teda dělejte, jo. To je docela terno, teda musím říct. A kromě toho ještě jsem chtěl říct, že kdyby teda došlo k tomu konfliktu, jak jste naznačil, tak to vidím černě celkově, ale to je prostě, opravdu my jsme tady spíš pro těch pět rizik pod tím, jo, než pro ty čtyři horní. No, ten konvenční konflikt by se asi zvládat dál, ale já vždycky říkám, dokdy by byl konvenční, jo, to je otázka, no. A já se zeptám,
jak tam máte tu lokální jadernou výměnu, kdo kdyby byla lokální? No, to je přesně ta otázka, no. To je... To je... Takže jak si ty nosiče, jak si mají takový dosah, že jak si je zbytečný ostřovat... Jako, když na mě jdete chobotnice, mám dost dlouhý ruce, abych jak si boral harpuno do srdce a necekla po kapazek v dnešní době. To je ta představa, jak jsem o ní mluvil, že jo, že určitá skupina prostě těch, že řeknu hloupě, té generality prostě tak má tu představu, že prostě to jde, jo, tady toto, že prostě překvapit toho protivníka prostě tou sérií těch jaderných úderů, jak oni tomu říkají, tam doslova v té Steel Rose se píše omezenou jadernou válkou, jo. Omezenou jadernou válkou prostě vyřadit ta vojenská správní centra, s tím, že ten stát samozřejmě a s ním všechno ostatní se prostě položí a zvednou ruce a řeknou, vemte si to. Jo, tak, no, první, co se stane, já jsem ještě informatik mimo jiné, ale co jsem řešil, ještě jsem zemí informatiky, tak první, co se asi stane, tak bude EMP, jo, elektromagnetický pulzní pole obrovského rozsahu, co vyřadí ve škole elektroniku. To stačí. To bohatě stačí, to vyřadí, to vymaže harddisky, to vymaže prostě... Jak letadla se rozletí, tak dále, navigace, všechno. Všechno se digitalizuje, všechno, co je digitalizované. Nikdo z nás neodjede autem. Podle toho, jaký mít záměr tou válku, jestli chcou postrašit lidi, anebo opravdu jít proti vojsku. No, to je o to, kam jsou zautočit, nebo jenom zlikvidovat. Ne, to bude, že my se budeme brát to zdroje. Podle toho, jaká ta válka má záměr, podle toho, to se bude dít. No, to se nebudu hrát na nějakého odborníka, to neví nikdo z nás, to jsou prostě, ale jeden záměr je jistý. Když budou chtít utočit na lidi, nebudou dělat... Lidi budou utočit sami na sebe sami, no, právě, to je nedostatku zdrojů. No. Jeden záměr je jistý a to je ten, že prostě ta, a ona to nakonec řekla, ta Madla Albrightová jasně, že jo, když prostě prohlásila, že prostě to Rusko má teda toho území moc a že je potřeba se dělit, že jo. No a to je, protože já jsem tady neřekl jednu důležitou věc, že jo, to je ta nesoběstačnost toho státu, která je zaviněna, třeba o které jsme se bavili, ale tady hrozí prostě do toho roku 2030 a dál prostě ten zásadní problém a to je ta voda, že jo, problémy s vodou. A to není, jak jsme se domnívali, na Blízkém východě a podobně, ale to zasáhne, jestli jste viděli ty vodohospodářské mapy, prostě evropský, to zasáhne kus Evropy, to skutečně bude, to je, tam se předpokládá prostě obrovská krize vodní, že jo, která nastane, no a to Rusko tu vodu má prostě a má jí tolik, že... Že... Tady teďka se uvažuje o koridoru vodním, že by to vyřešilo nejen vodu, ale že to vyřeší i to prostředí kolem a tu vlhkost a tak dále. Takže ne potrubím bez vodu, ale koridorama. Kéž by to ti, co tomu rozumí, vyřešili, ale... Ono se dá cokoliv odsolovat, kdyby chtěli, tak místo ropy posilejí vodu, odsolit se to dá. Vody by bylo nádrže vodní. To se nechci. Když by se chtělo, tak všechno jde. No já říkám, nedělám, když se to lidí, na tenký no, let, protože... To jsou věci, které, ať to řeší tím, co tomu rozumí nejlíp, jak umí, ale podstatný je to, že prostě ta touha to ovládnout to území té Ruské federace, ta je nepochybná, prostě ta je nespochybnitelná a to si myslím, že je odpovědí na tu otázku, co kdo teda chce tady tím docílit, že strašit obyvatelstvo je dobrá věc, že jo, protože kdo se bojí, ten samozřejmě poslouchá, ale já si myslím, že tady je bohužel ta reálná šance, teda reálná snaha prostě to území té Ruské federace dělit. To je jako, za to bych dal ruku do ohně prostě, že to je cílem. Já bych se ráda zeptala, na závěr tam byla ta rada, co bychom měli dělat. A to je návrat ke skutečným hodnotám. Co to jsou skutečné hodnoty? No. To je pro každého samozřejmě jiný pojem, že jo, někdo je vidí v křesťanství například, někdo je vidí ve slovanství, někdo je vidí v něčem jiným, ale prostě já si myslím, že je to zejména o tom, jak se, já bych to shrnul pod ten jeden citát, že prostě vždycky se říká, že kde končí svoboda jednoho, tam začíná svoboda druhého, že jo, tohle to je jedna záležitost, že prostě my bychom měli mít tu pokoru prostě k tomu, že tu žijeme na té planetě, že prostě tady máme nějakou tu symbiózu vzájemnou prostě s tou přírodou, kterou teda těžce devastujeme, že jo, a podobně.
prostě je to o té, je to o tom konzumu, konzumním způsobu života, že jo, o utrácení zdrojů tam, kde prostě by to být nemuselo. Je to prostě multifaktoriální záležitost, která prostě bohužel přišla s tím, jak nás ta materiálně zaměřená prostě společnost zdevastovala, no. Proč bychom si nekupovali věci 10x, když si je můžeme koupit, nebo jednou bychom si je kupovali, když si je můžeme koupit 10x, že jo. Já třeba jsem velkým nepřítelem, ale to je takový, to tady ani nemám říkat, protože to je takový trapný, bych řekl téměř, ale já jsem třeba velkým nepřítelem letecké dopravy, jo. To je, no, ale jsme směšní, jo, protože, no, jsme směšní a nejsme vůbec in, a kdybych to řekl ještě, to se na mě dívala i moje dcera číslo 2, jak já jim říkám, protože jich mám 5, tak jako ta druhá mě říkala, tati se zbláznil, ne, že by jako nelítali letadla, ale já jsem říkal, dobře, no, je to katastrofa, protože když se podíváme kdykoliv na mapu Evropy, prostě na ty flight radary a podobně, no tak kdo mě tady bude vykládat, že já tady mám mít na autě Euro 6, že jo? Tak, jo. Miliardy tun jakýsi paliv, že jo? Takže o tom to je, ale... Já jsem skeptik v tom, protože já prostě bohužel jako nechtěl bych být, jo, ale jak jsem říkal, prostě ta zelená lajna, jak tam byla uvedená, prostě to je skutečně, to je obtížný tady toto, ale máte někdo, já nevím, mě by zajímalo, jestli máte třeba jiný lék na toto, já ho nemám prostě, já, no. Já jenom k tomu teda, týká se to té zelené barvy, ale nebo to, jste vzpomenul to, že největší zádrhel těch 90% tady v té lidské mysli. No. A zajímalo mě, co ta nová koncepce COO vlastně v této oblasti podniká. No, jednak je to teda ta reálná činnost, to jsme potřebovali. Že jste tady, ne? No, že jsme tady, ale že prostě, jako, jak to říct, že těm lidem dáme to, tu náplň, jo? Protože oni od začátku toužili po té náplni nějak prostě, a ono jim vykládat, že jako příští měsíc budete mít cvičení a pak něco to a pak si něco studujte a choďte přesvědčovat nějaký mladý lidi, to nefungovalo. Takže když odpovím, jednak reálná činnost, druhá věc je to teda přístup ke zdrojům, jo? Když to tak řeknu, protože marná sláva, my to děláme 5 let zadarmo, když to teď řeknu blbě, že jo, 5 let ve vlastním čase zadarmo, za svý peníze prostě a tak dále. Udělali jsme, já si myslím, že jsme udělali kus práce, ale prostě konkurovat těm různým milionovým a miliardovým projektům prostě, ať už sorošovským nebo jiným, to prostě nejde. A my potřebujeme na tu naši činnost někde taky něco získat. Já neříkám do kapsy, jo, to by, já teda, a i takový se najdou určitě, ale jako rozhodně to není náš cíl a není třeba můj rozhodně, moje filozofie to teda 100% není. Ale my potřebujeme prostě třeba na to, abychom mohli do škol, abychom mohli prostě někam, jo, kde prostě budeme moct ty lidi oslovit. Protože doteďka jsme nemohli absolutně. Jo. Přišel za ředitelem školy a řekl, dobrý den, já jsem z Národní domobrany, já bych tady chtěl dětem říct, jak to bylo s 38. rokem, no tak je, tak to už vůbec. Jo, nebo, a to jsem si vybral složitý téma, stačilo by jenom mluvit na téma vlastenectví. Jo, přijít do školy a říct, já tady povykládám dětem o vlastenectví, no tak ho vyžene synským krokem z té školy. Ale proto má složitá přednáška, říct 100 rodičům a rodiče jako my, bychom to měli říct doma, když to neřekli. No to je základ. To je základ. Ta přednáška jako je. Ale zase si nedělám iluze, že prostě to takhle udělají všichni ti rodiče. Takže ono je potřeba takovou tou nevtíravou formou a k tomu to slouží právě, že my se musíme dostat na kobylku těm institucím, úřadům, že jo, těm dětem, těm rodičům právě. To je dodržování toho, co dneska zákon umožňuje. No to jste řekl přesně. To jste se mě nejvíc líbilo. Existují nástroje, o kterých my nevíme. A nemáme média. No. I na tom se pracuje, to zatím o tom nechci mluvit, protože to je takový projekt, to se ještě uvidí, jak to všechno dopadne, ale to je samozřejmě strašně důležitá stránka, protože kdo to má v rukou, tak v dnešní mediokracii má 90% všeho, to si to číslo fakt, no kdyby 80, ale prostě však víte, jak to je. No, ale jako my právě nám to dává šanci, že za prvé nás nebude nikdo nálepkovat a že opravdu budeme moct prostě ty naše věci, i když to bude pod čarou, jo, že my je budeme školit v civilní ochraně, ale přitom se prostě dozví
třeba proč to děláme, že? Nebo takovou prostě... Důležitý je, aby byla aktivní, já jsem snažil svazar a to bylo dobře organizované. A je to o tom, jenom o tom se scházet. A to, že existují tady ty legislativní a vůbec jako lidi, jako vy, tak... Najít ty skuliny, kde ten systém ještě to nedotáh, jo, tak bych to řekl. No. To nikde nedotáh. No. No on se snaží, že? On se snaží nám to trošku, ty ventily, ale prostě vždycky se ta skulina najít dá a já říkám, pobíjet je vlastníma zbraněma, to je nejdůležitější, protože jinak jsme, já bych jako nechtěl být psancem ve své zemi, že? To je prostě, jakkoliv jsem se tak už jeden rok cítil, ale prostě není to příjemný pocit, jo? Protože zase díky médiím, že jo, tak řada lidí se na nás skutečně dívala, jako bych řekl, nejkritičtější byl ten rok 2017, protože v tom 16. o nás moc nevěděli, ale v tom 17. roce už věděli. A když si vezmu, jak někteří k tomu přistupovali, a to nebyli žádní, jak říkám, sluníčkáři nebo topkaři, to byli prostě normálně lidi kolem. A oni se na nás dívali přes prsty, jakože co vy jste to za idioty a za blázny, prostě a nějací xenofobové, rasisti, fašisti a nevím co všechno, že jo, a tak dál. A trvalo minimálně další rok až dva, než jsme se z toho jakoby dostali, že jo, že a už můžu říct, že dneska se s náma baví spousta i těch, který nemám moc rád, ale těch politiků prostě a tak dále, že v podstatě jsou schopni si s náma sednout výdelně třeba v parlamentu, což to musím teda říct, že s náma seděl šéf sněmovny Vondráček, si s náma sedl do výdelně a normálně veřejně si tam s náma povídal, to by v roce 17 nebylo možné. To prostě, jo, to by nebylo, neexistuje prostě. A my jim nenabízíme žádný podbízivý řešení. My jim prostě vždycky, když už se s někým rozumným, že se spoustou se bavit nedá, ale s těma, co se bavit dá, tak se jim snažíme tu myšlenku prostě přiblížit, proč to vůbec děláme. Proč to děláme ve vlastním čase, za vlastní peníze, že de facto tím, já nevím, kdo by nás mohl podezřívat jako z nějaké, jak se to řekne, mě to vypadlo, to jsou zjištnosti, přesně tak, jo. Protože to má sama negativa, když to tak člověk vezme, jo. A oni už to fakt mnozí chápou, ale ještě to neříkají, bohužel, no. Takže tak. Já se tady věnuju teda vlastenectví a zjistil jsem, že to v tom veřejném prostoru, tak to je skoro jako, kdyby to slovo ten veřejný prostor nechtěl ani slyšet. No, nechci. Jsou až nepříjemná pro lidi, protože by se museli zamýšlet nad tím, co vlastně znamenají a asi by těm lidem připomnělo, co to je svědomí a odpovědnost. Ale spíš, co bych se vám teď dal? Přesně o čem jsem chtěl mluvit. Já teda předpokládám, že jsme teda nějaký národ, že v tom národě jsou nějaký skupiny obyvatel a že byste měli jako zdraví si na tom, jestli nějaká kritická množství obyvatel se jako zpamatuje a že se budeme chtít sami sebe zachránit a že asi jde o to, aby my jako malá skupinka jsme se rozrůstali, tak by mě jako zajímalo, jak to vidíte, jo? Protože pokud jako ta většina, ten národ se rozhodne nás vydat uprchlíků, nevědomostí, nebo že klesne inteligence, nebo že se rozpadne školství, cokoliv, no tak ta většina národa se rozhodne nějaký sebedestruktivní rozhodnutí a určitě my jako menšina musíme nabít asi nějaké kritické množství, aby jsme mohli tu budoucnost ovlivnit. Když nás bude málo, tak se tady sejdeme, o něčem si popovídáme, ale ta většina rozhodne, že to bude jinak. No tak to jste řekl za mě, já k tomu nemám prostě víc co dodat, to je přesně tak to je. A já jsem se chtěl zeptat, Jirko, jestli máte nějakou zkušenost, jak jako ty lidi oslovit, aby jako to zašlo narůstat. No, já tu zkušenost mám, ale mám ji zatím veskrze špatnou, protože jako opravdu je to strašně těžká věc. Já třeba se setkávám na těch besedách, jako je tato třeba, a někde, zejména třeba jsou hodně aktivní tady na tato témata, třeba z takových těch větších skupin, třeba bývá ten klub Českého pohraničí nebo Český svaz bojovníků, chtějí hodně ty. Ale za prvé je hrozně problematický věkový průměr na těch akcích. A to já vždycky říkám, to zaplať pánbůh za to, že dneska ještě ti starší lidi jako jsou, že myslí, že prostě jako
jsou schopni předat něco a tak dále. Já se bojím té situace, která bude za 10 let. To skutečně, pokud se něco nestane, a to je to, o čem mluvíme, že jo, pokud to nedokážeme nějak za těch 10 let zvrátit, tak já si doufám, že jsme fakt prohráli. Jo. Pak už opravdu bude muset přijít bod zlomu, jak já to nazývám, a musí i ten poslední trouba od toho piva pochopit, že prostě mu jde okejhák. A jestli to nepochopí, tak jsme prostě prohráli. Já to neumím jinak říct. Já to jako mám tu zkušenost, my si to vždycky tak kdo si jste to tady řekli, že my si tady povykládáme, že jo, ale vykládáme si ti, co víceméně ví, o co jde. Jo? A teď jde o to, že právě ti, co neví, tak ti jsou jinde. A teď my musíme k ním najít tu cestu, to se znovu vracím k tomu našemu projektu. My se pořád prostě snažíme hledat tu cestu k těm lidem, kteří jsou jakoby nerozhodnutí, nepoučení a kteří válcují ty média, že jo, a vykládají jim něco, jak je to úžasný v té Unii, že jo, a jak prostě to Rusko je, to je katastrofa, když to vykládá generál Pavel, no to je autorita prostě. A on to vykládá v televizi, že jo, on to vykládá v televizi a píše to do médií a tak dál a je to čtyřhvězdičkový generál, no tak prostě proč by mu ten 25-letý mladý kluk od toho počítače, když zvedne ty oči, tak mu věří prostě. A do toho přijdeme my a řekneme mu, ale to tak není, víš, ono je to trochu jinak. A tady toto, že jo, já třeba mě mrzí, že tak houfně umírají třeba ty bývalí, jenomže už to taky je těžký s nima, ti svobodovci třeba, že jo, a tak dále. Já jsem měl takovou snahu prostě ty lidi nějak stmelit prostě do nějaké, jo, využít, to už nejde prostě, to už je marný, to už jsou prostě lidi přes 90 let, že jo, a tak už to, ale kdo jiný má předat ty váleční zkušenosti, že jo, kdo jiný viděl ty tisíce mrtvých, nikdo prostě, jo, to... To je. Tak teď máme dobrého europoslance pana generála Blažka. No, kroužkoval jsem ho, tak jsem... Pojďme tedy do něj a vytvořme z něj autoritu, pokud je to teda potřeba. No já jsem pro. Já jako s ním problém nemám. Já doufám, že mému příteli Davidovi a panu generálu Blažkovi se nezatemní mozek, až tam přijdou. Musím to... Doufám, že to tak bude, ale já jsem pro. A měli bychom na tom všichni pracovat, protože to je, a dávat ty vzory, jo, ale aby nás nesklamali, doufám, že ne, protože to je nejdůležitější, že jo. No. Já bych chtěla říct, že tyhle ty přednášky pořádám 2 roky a musím říct, že za ty 2 roky, kdy vždycky především s Petrem Hamplem se snažíme lidi, co přijdou, tak je nějakým způsobem aktivovat a Petr vždycky říká, prosím vás, něco dělejte. Ne, že přijdete domů a řeknete, že všechno zase v pohodě, vyslechl jsem si to, vím, co bych asi tak dělal, ale třeba, já nevím, 2x týdně hodinu věnovat něčemu, přihlásit se do nějakého fakt spolku, jako je třeba Slovanství, nebo do nějaké malé politické strany a něco dělat, být nějaký aktivní, nebo do té Dom obrany a zkusit být užitečný něčím přispět. Dom obrana se teď snaží pracovat na dětech, jo, aby tak třeba se zapojit a pomoct s výchovou těch dětí. Protože pokud si všichni budeme říkat, já už jsem starý, já už prostě toto, ať ti mladí se snaží. Můžu vám říct, že ten, kdo se tady dneska o něco vůbec snaží, tak to je generace zhruba tak 50+. Takže lidi si nemůžou říkat, já už jsem starý, až to dělají nějací 20-letí, oni to dělat nebudou. To jsou všechno prostě tímhletí sluníčkáři, kteří jsou zblbnutí a ti to dělat nebudou. A pokud budeme čekat, že to udělá někdo druhý, tak se toho nedočkáme. A je tady jedna otázka. A ještě jednu věc jsem chtěla říct. To, co možná dneska ty mladé, zhruba tak do těch 50, co je zajímá, tak je opravdu jenom ta ekonomická stránka. Takže oni chodí tady na ty přednášky toho pana profesora Staňka nebo pana profesora Rejnuše a tak dále. Chodí v těch bílých košilích, v těch vázankách, mají v uších ty sluchátka, tváří se strašně důležitě, jak oni té ekonomice rozumí a jak oni si doma nahrabou to zlato, že si koupí ty zlatý mince a malý plíšky platinový, udělají si zásoby a všecko. Udělají si zásoby potravin, udělají si zásoby vody doma a tak dále a jsou připraveni na tu krizi, až vypukne. Ale to nebude fungovat. Pan plukovník vám určitě řekne, že pokud by ta krize vypukla
A tyhle ty skupiny by tady začaly řádit, které vlastně budou hladoví a nedělejme si žádný iluze. To nebudou jenom migranti, to nebudou jenom ti pracovníci, co tady jsou z Ukrajiny a tak dále. To bude klidně i soused, který má doma hladové děti. Jo? Tak proto je potřeba se nějak sdružovat do nějakých zájmových skupin a připravovat se tady na tu situaci. Protože jenom ty skupiny je tak, budou mít v budoucnu šanci. Ty vztahy mezi lidma jsou důležitější než... Ještě jenom zareaguju na to, že to jste řekla jednu další mojí černou můru, jak jsem říkal, že tu jednu jsem býval, tak toto je druhá. Protože to je problematika v podstatě drtivé většiny velkých měst. A nemusí to být vůbec velký města, můžou to být města, no tak Přerov třeba je poměrně ještě velký okresní město, ale kterýkoliv okresní město, kde ty lidi za A třeba to neřeší tu situaci a za B oni ani tam nemají prostě nějak příliš velkou šanci řešit, že jo, pokud to nebudou vyloženě cíleně nějak dělat. A právě pro mě vždycky jsem říkal, nejhorší představa je prostě, když budou opravdu hladoví lidi z města zhánět prostě jídlo pro svý děcka, že jo? A jaký bude teda úkol těch, kteří budou bránit ty svoje zásoby před těma dle skupinama, jo? Proto tam byla ta občanská válka mezi původním a nepůvodním, ale původní a nebo původní nepůvodní, obojí je možný. A to jste řekla a za to děkuju, protože to je vlastně super připomínka, toto když si představíte v reálu, a to se může stát prostě ze dne na den, třeba i při tom pitomém blackoutu, jo? Protože ono skutečně jako ta země by se propadla do takového chaosu, že prostě si to neumí nikdo z nás představit. Zažila to třeba ta Argentina částečně, že? Nějakou dobu, nebo jsou země, které to zažili to třeba několik týdnů. Když to bude trvat měsíce, tak si to opravdu, toto je skutečně asi nejzávažnější vůbec moment, který si člověk umí představit, že by měl prostě, já to řeknu slušně, že by měl odhánět prostě ty hladové tlupy prostě od toho, aby nesebrali zásoby těm, kteří na to mysleli třeba nějakým způsobem. No ještě v postřech, že mám kamaráda, který je teda jako v záložácích a občas jako si po mně povídá, jaký je zkušenost na těch cvičení a já i znám jeho motivaci, proč tam šel. Ale mi řekl, já tam jsem šel proto... Slyšíte se? Nemám půjčit ten mikrofon. Abych mohl ubránit svoji rodinu. Protože když se dívá kolem, tak si dokáže vyhodnotit, co se tady děje, tak řekl, já jsem šel do těch záložáků, abych se naučil, jak můžu ubránit svoji rodinu, abych se naučil držet tu zbraň, aby se naučil pracovat v týmu. A on říkal, jo, my tam cvičíme různé situace, i vojenské průzkumy a tak dále, jo, najíst, oheň, jídlo a tak dále. A on řekl, že to jsou jako situace pro přežití v kritické situaci, plus velení, či koordinaci nějaké nestandardní kritické situace. Já bych se chtěl trošku doptat, jo, protože možná se to neřekl úplně. To COO, kdybych se tam přihlásil nebo tak, vy máte jako lidi, abyste jako ty zkušenosti, které se musí, že v té armádě, že ty zkušenosti se předávají, když se cvičí, to my jako cílové nevíme, jak to v podstatě řešit, ještě koordinovat nějakou složitou situaci, kdy pan elektrika funguje mobily a to jsou určitě jako specifické znalosti, tak a já jsem i pochopil, že i ten kamarád tam šel proto, protože se ty znalosti chtěl naučit a on dostane, že jo, volno z práce, je tam, může si tam, je tam nějaká skupina kamarádů v té jednotce a v té skupině a jenom taková pelička, řekli mi třeba jednu věc, že když se baví s těma kamarádama, tak oni říkají, my se musíme, každý třeba si vydá určitý směr, světovou stranu a my si musíme věřit. Oni musí fungovat úplně jako osadný tým, jinak by tu jednotku okamžitě někdo jako odstřelil. A pak je další věc, on řekl, máme tam asi jednoho člověka, který je v těch záložnácích jenom proto, aby si mohl zastřílet legálně ze zbraní do lidí, kdyby potřeba. A on řekl, že on je magor a my ostatní víme, že kdyby fakt jako jsme tači fungovat jako jednotka, tak toho magora musíme nějak pacifikovat, protože by mohl ohrozit celou tu skupinu. No? Tak se vracím jako znovu, protože já jsem pochopil, že to je speciální zkušenosti, znalosti, je to třeba ještě cvičit. Já třeba nevím, jestli já bych chtěl přímo jako být záložák, ale kdybych se přihlásil do nějaké skupiny a já bych se znovu vrátil jako do dětských let a bych si chlupil na vojáky a naučil bych se věci, které kdo by teď předal. No.
to já bych, já s tím, teď nevím, jak to uchopit, já bych s tím nechtěl zdržovat, ale prostě my jsme začali vlastně i domobrana, začala kdysi jako formou vlastně československých vojáků v záloze. Jo, to byla úplně prvotní myšlenka. Okolnosti nechám stranou, protože to bychom tady byli dlouho, ale prostě skutečně záložáctví byl výraz odpovědnosti právě k té svojí zemi a tady k té obrany schopnosti a tak dále. A já zároveň teda záměrně říkám, že byl, protože ty kluci, co tam jdou, já věřím tomu, že oni spousta z nich to má pořád v sobě, ale tady je potřeba si uvědomit, že mezi tím došlo k zásadní změně legislativy a tak, jak oni třeba tam jdou tady s tím ušlechtilým cílem, tak se jim opravdu může stát, že ten magor, že se mu to nakonec povede, protože teď nedávno, v roce 15 tuším to bylo, a zase bych nerad kecal, myslím, že v roce 15 to bylo, když se změnil teda branný zákon v tom smyslu, že vlastně ten záložák nikdy dříve nemohl být poslaný v podstatě do operace mimo území republiky, že jo. Pak už teda to legislativa umožnila. A teď jsem četl, není to dlouho, je to týden možná, nebo 14 dnů nějaký šot někde proběhl, že už se s tím dokonce počítá. Oni už jich mají celkem, teda jsem se díval, dost, no pořád je to, jako, ale je to 2800, 2900 lidí, kteří můžou využít do těch velice smysluplných misí, že jo, všude možně po světě, nebo teď třeba, to mě trošku mrzelo, že se pan generál Opata vlastně víceméně chlubil zejména tou misí v Pobaltí, že jo, jak je úspěšná a tak dále. Já si říkám, no úspěšná možná je, ale důvod neznám, jako jo, já osobně, no znám, ale ten se mi hrubě nelíbí. To je třeba škoda, že zrovna se vyzdvihovala tato mise. Já bych právě vyzdvihoval ty aktivity na území teda našeho státu, že jo, tak jak dokážu ubránit území naší země. Viděli jste, že tam byl jeden pluk protiraketových, teda protileteckých raketových střel, že, nebo něčeho takového, takže tam bychom se měli soustředit, že když říkáme, že stěžejním prvkem je letectvo, že jo, když to vezmu teda proti nějaké organizované armádě a tak dále, tak jako s jedním plukem to asi nevytrhnem, že jo, ten je zase určený jenom účelově někam. A ti záložáci bohužel jsou, oni budou velice brzo podle mě zneužití právě pro tady ty záležitosti. Proto já ty aktivní zálohy až tak nevítám, jakkoliv jste správně řekl, že oni tam ty lidi jdou s dobrým úmyslem, ale zase, tak jak jsme se o tom bavili dlouho, je důležité, jak to mají tady, protože to bych tady ani neměl říkat na tyhle ty, ale ať nám je klidně vycvičí, že jo, ať nám je ten stát vycvičí, ať nám je prostě vyzbrojí, a potom je otázka, takže já se ptám, jaký riziko vidíte v dronech? Protože už jsem slyšela, že byl někdo takhle i ze vzduchu zlikvidován, jo, tak to pomocí těch dronů, a dneska už se ty drony dají koupit od 4000, takže v podstatě tak to může vlastnit kdokoliv a použít to jakkoliv. Tak to jsou ty malí, kterých bych se až tak nebál, kromě toho, že vás natočí v nějaké nemilé situaci někde, že jo, nebo tak, jako tady tím dronem. Tak jako to, jinak bych, ale skutečně to je, jako v globále to je problém, a to zase najdete spoustu shotů na YouTube, jak prostě se to řeší tam na tom Blízkém východě a tak dál, kde to tam hošík z Nevady prostě řídí, že jo, jak má počítačovou hru a střílí je tam jak králíky, že jo, nebo tak nějak, přičemž tam vlastně ta živá síla v podstatě vůbec není potřeba. Dron se vypustí třeba v Evropě z Bondsteelu, že jo, z Kosova, z té velké základny, že jo, nebo tak nějak vypustí dron, řídí ho do 500 metrů, že jo, pak si ho převezme řídící centrum někde ve Spojených státech a operuje s ním kdekoliv na světě. Má nějakou baterku, tak drží chvilku, že? Ale on to vydrží dost, to je, jako myslím teď, to je letadlo, který nemá pilota v podstatě, no, je řízený na dálku, ale jako dokáže, ty zbraňový systémy používá dost často podobný jako normální letadlo a proti živé síle ideální. A navíc, já vždycky říkám, třeba to je i naše jako záležitost nebo černá můra, že pokud by prostě došlo k takovým problematickým situacím, tak na to nemáte prostě, samozřejmě, že existuje způsob, jak to řešit, tu situaci, ale tak je to už prostě mimo možnosti nějaké jako neprofesionální složky, že jo, když to tak řeknu. No. Takže je to,
No, je to jako věc, se kterou se musí počítat, počítají s tím profesionálně, nebo počítají s tím armády, že jo, takže samozřejmě pro jakoukoliv skupinu je to riziko. Však nemusíme chodit daleko, ta technika pokročila natolik, že je třeba, vidíte, jak jsou demonstrace různě po Praze a tak dále, tak vždycky, že nějaká ta záležitost větší, jako je 17. listopad a podobně, tak krouží ve vzduchu nějaký vrtulník, že jo, a protože dělám u té složky IZS, tedy u záchranky a to, tak se s tím setkávám i běžně. Asi to víte, že třeba ten vrtulník, on třeba na vzdálenost několika kilometrů z toho vzduchu vám přečte nápis na tričku, že jo, tam není vůbec problém. Oni dokážou z toho vrtulníku mapovat obličeje, identifikovat ty lidi, prostě cokoliv. A to je samozřejmě i prospěšný, já to nějak nehaním, jo, že ti policisti to mají v těch... Nebo zneužít, no. No jasně, je to otázka toho zneužití a jinak je to dobrý, že on prostě ten pilot a dokonce ještě ten někdo na zemi, třeba řídící toho zásahu, má kufříček, že jo, s obrazovkou, takový kufříček tomu říkám, je to v podstatě přijímací zařízení, kde on vlastně na té obrazovce vidí totéž, co ten pilot, protože on to vlastně z toho vzduchu snímá, že jo, a to, co vidí vlastně on tím objektivem vlastně toho svého zařízení, tak vlastně přenáší zároveň tomu veliteli na zem, takže on mu třeba řekne, přibliž mi to auto, ukaž mi toho člověka, že jo, co to je, ukáže, přiblíží na vzdálenost několika kilometrů. Takže to je, dneska jsou možnosti jako veliký, no, ale když jsou využívány pro jaksi zachování veřejného pořádku a kázně budíš, ale samozřejmě to může být zneužitý jako všechno. Vrtulník se dívá ze zhora, takže obličeje nebo tak to by musel jako nějak zešit. To třeba pořádný si bude, jo. No. Z jakého úplnu se dívá, tak to se všechno nepozná. Vidí všechno, můžu potvrdit. Tak to může vidět za rok. Viděl jsem to, my to občas používáme při cvičeních a jako naprosto dokonalý přehled, ovšem. To třeba nám to pomáhá, když je třeba velká dálniční nehoda, že? Tak ten vrtulník nalítne prostě a snímá vám tu situaci a vycházíte z toho, co on vám vlastně, co vidí a co ukazuje, jak se tam ty sanitky dostanou, kudy můžou najet, protože když je ta dálnice zablokovaná třeba hromadnou nehodou, tak ten vrtulník vlastně tu situaci zhora zmapuje, že jo, a řekne těm záchranným složkám, jak tam mají třeba najet a tak dále. To je to. Oni umí stopovat signál mobilu, takže ví určitý počet, kolik je tam lidí podle VTSek, kolik je tam lidí připojených, tak ví přesně, kolik je tam lidí. A i auta tak mají, že za horizontem auto ví, že tam jede kudy auto. Takže žijeme v digitální technice, všechno je možné. Že ten mobil jede 90, tak to asi nebude chodit. Tam jsou dotazy vzadu, no. Prosím, já bych mě zajímal o nějaký kurz bojové medicíny, něco na právě třeba ty laické pomoci, co třeba nabízí tady Český Červený kříž na Čence, který už tady posledních asi 8 let je schopný vypsat speciální kurz. Červený kříž, slyším dobře? Ano. Bojovou medicínu nabízí? Ne, já mě zajímal to, co je já právě chci říct, že nebyli schopni vypsat kurz pro záchranné složky. Jo. Na ti policajti se jakoby školí, ale... No, tak... To budete muset asi ještě chvíli vydržet, protože... Střelnou zranění nebo něco takové. Jasně, no toto je jako, já třeba jsem schopen po odborné stránce toto udělat, ale materiálně to zabezpečit nejsem schopný, například dnes, jo, že byste to požadoval jako po nás, po té naší organizaci, to ne. Ale... A to, no tak komerční subjekty seženete, to určitě jo. Jako, Strakonice si najděte, já teďka přesně nevím, jak to je víceméně vojenská část jako zdravotnické služby, výcviku nebo tak nějak a tam jsou, oni pořádají i civilní kurzy pod různými názvy, že jo, mě to nějak nezajímalo, protože já jsem si tím prošel, takže já to jako znám, ale jsou to kluci ze Strakonic, kteří to dělají jednak pro armádu a dělají to i pro civil, můžete se tam přihlásit, jsou to různý levely, prostě, že v podstatě máte ty nejjednodušší úrovně, vyšší, že jo, tak dále, říkám, pod různými názvy a jestli vás zajímá speciálně tady toto, je to jedna z možností, no. Ale když si to zadáte někde do vyhledávače, určitě tam vyběhne něco víc ještě, já nemám úplně přehled. A co se týká nás, tak my to máme naplánovaný taky, ale právě až v souvislosti s tím rozvojem toho COO, kdy teda má pravděpodobně dojít ke vzniku nějakého takového zdravotnického odboru, který by se v rámci toho COO zabýval právě tady tou zdravotnickou přípravou, neříkám, že přímo na úrovni bojové medicíny, ale spíš na úrovni takové té polní medicíny, když to tak řeknu, kdy teda v podstatě by
se nedostávalo zdravotnických kapacit z různého důvodu, třeba blackoutu nebo prostě jiných věcí a tak dále, a musela by si ta místní populace nějak pomoct. Jo? Takhle by to mělo být zaměřený. No. Takže pár měsíců ještě, co se nás týče, pár měsíců strpení, ale jinak, když si to najdete, na ty Strakonice mrkněte, tam určitě něco najdete. Nevím, jak se přesně jmenujou, doma to mám napsaný, ale nevím to z hlavy. No. Já jsem se chtěl zeptat, úplně okrajově jsem se podíval na vaše webové stránky a zahrnil jsem tam, že v podstatě nějakým způsobem, a nevím, jestli je to přesně, jo, protože to bylo a na naše domobranecký nebo na moje? Na vaše osobně. Na moje osobně. Nějakým způsobem byste se chtěl aktivně účastnit politického života v rámci Senátu. Já jsem se chtěl zeptat, jestli je to pravda, a druhá věc, jestli to je pravda, to v rámci všech těch příprav, které provádíte, máte nějakou úvahu, nejenom vy, případně další kolegové, jak použít tu politickou moc, kterou byste případně získali na šíření těchto informací obyvatelstvu. A jestli v tom stávajícím společenství... Jste mě odhalil, normálně. Jestli to má vůbec jako, jestli to má smysl, jestli to není ztráta času, anebo jak jste to vyhodnotil? No právě proto jsem se pokusil o to, co jsem se pokusil, protože mně prostě ze srdce se příčí třeba ten Europarlament, že takže tam prostě jsem nemohl ani přes svoji mrtvolu, jako to by prostě nešlo, takže to jsem nechal jako jiným, že jo, nebo tak nějak, přestože mě ty subjekty některý taky jako, ale tam zrovna do toho Senátu, tam já jsem viděl právě jediný a pouze důvod, proč jsem to vlastně absolvoval celou tu záležitost, bylo to, že a to předcházelo trošku teďka té současné koncepci, že my jsme cítili, nesmírně jsme cítili tu potřebu prostě začít ty věci říkat někde, kde to jako bude slyšet, jo. Protože, jak jsem říkal, s těma politikama my se dokážeme už dnes sejít, oni se s náma dokážou sejít, dokážou nás vyslechnout, dokážou prostě říct, a to já je nechci jmenovat, ať to třeba nějak zbytečně nekompromituju nebo něco, ale prostě dokážou říct třeba, jo, to je dobrý, ale aby se postavil a řekl, když oni mají pravdu, proč se vlastně, jo, já jsem čekal od některých lidí speciálně, že jsem čekal, že třeba by v to, že by, já jsem neříkal, ať řeknou, že jsme mu to nakukali my, já jsem prostě, ať na to přijde sám, ať tam prostě vystoupí a řekne, nebylo by lepší budovat prostě tu armádu opravdu na tom domobraneckém základě, když by nás to stálo v půlku, prostě obnovila by se prezenční služba, každý kluk v 19 letech by na tu vojnu na 6 měsíců musel, no 6 by nezaplatili, ale bylo by to ideální, že? Ale aspoň na ty 3-4 měsíce, aby tam šel, aby byl vycvičený na tu základní funkci a byl použitelný, a kdyby na to, ať na to přijde klidně sám ten politik, jo, to nám jako nevadí. Ale mysleli jsme si, že už máme pár nalomených a vůbec, jako. Takže jsem usoudil, že by bylo vhodný prostě, nebo taková blbost, jo, když to řeknu, chtěli jsme po několika lidech tam odsud, o kterých jsme si mysleli, že jsou opravdu toho schopní, tak jsme prostě chtěli, ať uspořádají seminář na půdě sněmovny, jo, kde by se pozvali odborníci z jedné i z druhé strany, ať si tam klidně sedne pan generál Šedivý, ať si tam sedne pan generál Pavel, jo, nebo něco takového, a my bychom teda museli dobře připraveni tam prostě přijít a prostě přinést tam nějakou koncepci, ať nám ji rozmlátí. Jo? My jsme opravdu to chtěli podstoupit, ať tam z nás udělají šašky, když se jim to podaří, jo? Ať prostě toto, tak jsme chtěli, nenašel se ani, jo, našel se jeden, a to byl Zdeněk Soukup, který už není teda ve sněmovně, zaprvé nebyl zvolen po té, co udělal to, víte o té platformě, jako kterou vytvořil tu 70členovou platformu napříč politickým spektrem, vlastně to byla platforma evropské civilizace, se to jmenovalo, vznikla jako protimigrační, ale pak měla daleko širší záběr, jenomže bohužel pan Soukup měl potom zdravotní problémy a už to jaksi umřelo. No ale ten jediný, ještě s kolegou jedním, a teď nevím, Holíkem myslím, nebo kdo to byl právě, jestli z SPD a ano, tak nějak to bylo prostě, tak oni dva se teda rozhodli udělat jako projekt nějaká Bezpečná republika, nebo tak nějak se to jmenovalo, a skutečně v tom parlamentu to proběhlo, pozvali tam dva z nás, myslím, že to bylo docela úspěšný a to bylo poprvé a naposled. Ale to jsme tam měli přísně daný témata,
nic o tom, jako se nesmělo, že jo, to bylo jasný, ale prostě o té bezpečnosti té České republiky se tam mohlo mluvit. A my jsme právě tak zoufale chtěli, aby se tam prostě normálně natvrdo, na rovinu rozebrali ty záležitosti, ať se tam ten politik postaví, a my bychom se ho zeptali, přejete si, aby republika byla, aby naše republika byla obranyschopná prostě nebo tak nějak, a jestli by řekl, že si to nepřeje, tak to je frajer, že jo. Ale kdyby řekl třeba, jo, já si to přeju, dobře, jak to chcete zajistit, no to NATO nás nějak, jo, tak bychom se řekli, a kdo je to NATO, kdo je to NATO, protože ať řekne, kdo je NATO. A došli bychom k tomu, že NATO jsou Spojené státy a pár vazalů, kteří pověsí ty vlajky na ty stožáry, že jo. Jinak evropský NATO je o ničem, že jo. Takže mě by zajímalo, jaký máme, já to totiž vím, protože já bych mu mohl okamžitě argumentovat, když jsme chystali síly rychlé reakce pro prapor, nebo co to, pro sbor rychlé reakce NATO, zároveň určený do evropského sboru a zároveň měli plnit úkoly na území naší republiky. Hádejte, co tam byly za jednotky. Jedny a ty sami. Jo, naslibovaný. Takže já mě by fakt zajímalo, jak se ty alianční úkoly plní dnes. Dnes už do toho tak nevidím, ale tenkrát jsem do toho viděl velmi dobře a věděl jsem, že já mám jednu a tu samou jednotku naslibovanou. Tam. Je to odškrtnutý, odfajknutý, všichni jsou spokojení, ale ve finále, kdyby teda měli plnit ty úkoly, pro které byly určeny, tak by se najednou zjistilo, že ten jeden voják by se musel rozstřetit. Jo. Takže by mě docela zajímalo, kdyby měl ten politik to obhájit, tu svoji teorii, tu vizi národní bezpečnosti, jo, tak jak by to udělal. A myslím, že by to šlo blbě i tomu Pavlovi. Jako, těžko říct. Nedočkali jsme se toho, takže tím odpovídám, jako já jsem se skutečně pro tuto strastiplnou cestu mě velmi nepříjemnou, protože nesnáším se někomu vnucovat se svýma názorama, protože já to prostě, když by za mnou někdo přišel, prosím tě, řekni mi, jak to myslíš, nebo když jsem tady na takové besedě, tak se mi to říká dobře. Ale prostě chodit mezi ty lidi, který absolutně, já taky ten senát nesnáším mimochodem, jo, úplně bytostně, ale prostě, prostě jsem se na to dal, tak jsem mezi ty lidi musel chodit a musel jsem jim nějakým způsobem se snažit vysvětlit, jak to prostě myslím, ale ten odpor k tomu senátu, ten totální nezájem o tu politiku, čemuž se taky nedivím, protože prostě ty lidi jsou otrávení a několikrát se zklamali, někteří to nezajímalo nikdy a ty, co to zajímalo, už se zklamali. No, bylo to hrozný, vám můžu říct. Bylo to hrozný, ta zkušenost. Jako ten výsledek mě celkem, samozřejmě tam se jede na vítězství, ale jako já prostě jsem z toho svého výsledku nebyl až tak úplně skeptický, protože jako tři velké strany víceméně zůstaly za mnou, ale když jsem si to zmapoval zpátky, to období, tak jsem zjistil, že to bylo krajně nepřirozený pro mě, strašně nepřirozený prostě. Byla to tristní zkušenost, to jako, no. Já se ještě zeptám, setkala jsem se s mladým klukem, já nevím, 25 let, a ten říkal, že se vlastně šel přihlásit na ten 6-týdenní kurz, co poskytuje česká armáda, aby se stal vlastně aktivním zálohou. Ne. To je, oni to mají rozdělený. Jenom podstoupí to branné cvičení a pak záleží na tom, jestli se jim upíše jako záloha nebo ne. Nemusí, jo? Takže může vlastně tuhle tu 6-týdenní zkušenost udělat bez toho, aniž by se jim upsal, jo? Což si myslím, že by bylo dobrý pro ty kluky, ale problém je ten, že oni pro ně nemají prostory, takže on o to musel žádat dvakrát a počkat si a znovu si ještě na to počkat a dostal se, mám pocit, až po půl roce žádání a otravování, tak teprve se dostal, protože nejsou prostě na to žádné kapacity. Není kam vlastně ty borce ubytovat, aby vlastně mohli cvičit. No to by byl jeden z hlavních problémů právě i toho obnovení té prezenční služby, že jo? Protože já si myslím, že jo, někde jako bych řekl pod kůží ti politici už to možná i trošku mají, jakože, že prostě se to bez toho jako těžko do budoucna obejde. Všichni to slavně porušili a teď se najednou zjišťuje, že prostě to nese tady to ovoce jako nemilé, že jo, nebo tak nějak, takže ale prostě za prvé říct to nahlas a za druhý prostě, když řeknu A, musím říct B, kam je dám, jo, čím je vystrojím a tak dál, že jo, to už je potom ta druhá strana mince, no, takže toto vůbec nevím, jako, jestli to není v rámci toho pokusu něco takového, že jo, jak je ta, to je příprava obyvatelstva k ochraně státu, tak to je projekt armádní, podle mě není moc úspěšný, jako vymyšlený je asi
dobře. Nevím, jaký je jeho cíl, jestli je to zase jenom příprava prostě toho kontingentu na východ, tak to je špatný, ale kdyby to byla opravdu příprava obyvatelstva k ochraně státu, tak by to bylo krásný, dobrá myšlenka, až na to, že ji nemá kdo dělat, a když už se dělá, tak já teda jsem zatím nezaznamenal nějaký úspěchy tady té aktivity. No, oni na to nemají totiž ty kapacity, oni to sice mají v nabídce, ale pak když se jim kluci i nakrásně přihlásí, tak řeknou, bohužel, jako nemáme teď místo, nemáme prostor, toto. No jo, no, je to... Mě by zajímalo, jestli cítíte nějakou neformální podporu z nějakých špiček společnosti, já nevím, třeba špičky armádní, nebo nějací politici, ne, že by to veřejně deklarovali, ale... No, tak to jste... Jo, tak tu neveřejnou... Cítíte, že za vám nějaký někdo stojí, aspoň morálně, nebo jak... No, zas tady... Nechci to úplně rozebírat, ale prostě nejenom, že ji cítím, já ji i vidím, protože my máme mezi sebou i lidi z těchto, jo, samozřejmě to není nic veřejného, ale jako jsou takový a je jich poměrně i dost na to, že v podstatě dost riskují někdy nebo tak nějak, jo. Takže to za prvé. A za druhý si myslím, že to smýšlení prostě má spousta těch vojáků poměrně dobrý, protože já teda jsem se setkal s tím, že protože řada z nás tam má ještě, já tam mám taky prostě spoustu známých a tak dále, tak je pravda, že když jsme začali s Domobranou, tak v tom kritickém roce já jsem se účastnil nějaké akce zdravotnické, že jo, takového kongresu a tak dále, tam jsem zažil to, že prostě se moji bývalí kamarádi a lidi, se kterými jsem různě pracoval a tak dále, se báli se mnou mluvit otevřeně, ale fakt, to asi nevymýšlím, báli se prostě přijít za mnou a říct ahoj, jak se máš, kdyby jsme se bavili o domobraně, chápu, ale prostě jenom přijít a říct dobrý, že jo, nebo tak, opravdu ne, teď už bych řekl, že je to lepší, ale jako to smýšlení těch lidí jako v těch ozbrojených silách, já z toho nemám nějak úplně nejhorší pocit. Já to nedokážu procentuálně nějak tady vyjádřit, že třeba 50 je takových a 50 takových, ale když s těma lidma mluvím, tak se mi zdá, že prostě oni to jako v hlavě asi srovnaný mají, no. Berou to jako samozřejmě povolání, že je zdroj příjmu, tak jak ten z těch pěti kluků, nebo jestli to bylo z té první várky mrtvých, nebo druhé várky mrtvých z toho Afganistánu, co říkal, že tam šel si vydělat na tu truhlářskou dílnu a měl prostě na podzim odcházet z armády a prostě si tu truhlářskou dílnu zařídit, no. Tož důvody jsou různý a já je chápu lidský, jo, to je jasný. Ale myslím si, že když by došlo na lámání chleba a musel se člověk rozhodnout, na kterou stranu se dá, tak neviděl bych to až tak skepticky. Myslím si, že spousta lidí chápe, kde je sever. Jak se říká? Ještě tam pána musím jenom dělat, ještě tam. No. Ale dobře, prosím pěkně, nechci obracet list, ale ono to s tím souvisí trošku okrajově. Tušíte nebo vidíte nějaká bezpečnostní či zdravotní rizika ze strany mobilního signálu, stále se zesilující vlastně 5G a tak dál? No tak to musím improvizovat, to já vím jenom asi tolik možná co víc, protože já na to nejsem nějak kovaný odborník nebo něco. Kdysi existovala taková speciální katedra ještě tenkrát na Vojenské lékařské akademii, která se zabývala tady těma věcma, jestli tam je dodnes, to nevím, ale většinou to řeší právě hygiena, že jo, toho prostředí a tak dál, která to, ale bližší poznatky osobní nemám, ale z hlediska prostě toho, na jakých frekvencích mají, vy narážíte na to 5G a tak, ano. No, tak z hlediska toho... No, z hlediska toho, na jaké frekvenci mají ty zařízení pracovat a tak dál, tak já to řeknu kulantně, já si myslím, že zdraví to rozhodně nebude prospívat, jo, takhle bych to řekl, jako nakolik je to závažný nebo tak, to by měli seriózně říct ti hygienici, kteří prostě to sledují dneska, ale já bych řekl, že dneska se ten elektrosmog vůbec v podstatě moc neřeší, protože když si vezmete, kolik toho vlastně kolem v tom éteru je, tak a 5G je prostě záležitost zase komerční, že jo, především, že jo, nebo tak, a bojím se, že zase ty peníze o typu jde zase až v první řadě a že to zase prostě někdo, ale takhle bych to řekl, rozhodně si nemyslím, že by nám to prospělo prostě, že to bude další pecka pro ten organismus a jako asi tolik, co víte vy, tak jako co člověk vidí někde
jako nějaký ty rádoby validní zprávy tady o těch věcech, tak se zdá, že to prostě opravdu prostě riziko bude pro ten zdravotní stav, ale já bych nerad, jako říkám, nevidím do toho úplně podrobně. No. Ještě když jste sloužil v armádě a známý byl kamaráda, který když zjistil, jak s váma v Iráku s tím kontingentem zachází, tak to z jeho svědomí neunesl a odešel. A kdo? Kdo jak s ním? Nebudu jmenovat, je to kamarád. Ne, ale kdo jak s ním zachází, s tím kontingentem? No, jak se zachází to velení s naším kontingentem a k čemu se náš kontingent v zahraničí neužívá. A teď by mě zajímalo, já jsem vyrostl, já jsem ještě socialismu zažil a jsem moc rád, že jsem ho zažil, protože vím, o čem to je. A kdybych navázal tu zkušenost, tak mám za to, že do armády vstupujeme jako vlastenci, jakéhosi přesvědčení s jakýmsi svědomím. A teď z toho vašeho povídání a tak mám pocit, že se to přesouvá, že ta naše armáda se začíná směřovat nějaký žoldácký armádě, která funguje za dost. To bohužel jednoznačně tak je. Jako, by mě zajímalo, jestli znáte, že ten člověk musí mít nějaký svědomí. A když ten rozkaz není v souladu se svědomím, tak jako, jak ten voják se zachová na no, musí si to zdůvodit sám sobě. No, on vlastně ani není od toho, aby to nějak posuzoval, jo, to je právě, já teď nechci zase jako pomlouvat jednostranně jenom tu jednu armádu na světě, ale ona je tím v podstatě pověstná, že a to je ta armáda ze zámoří, že jo, nebo tak nějak, kde prostě on to neřeší, ten voják, on prostě, oni mu ukážou vesnici a řeknou, tam je to a to, vystřílí, neřeší, jo, prostě tak to je. A on ani prostě nemá úkol, jako o tom přemýšlet. Jasně, že vlastní svědomí nepřemůže a jednou ho dožene. O tom se tady nemusíme, to jako já si myslím, že jednou dožene to vlastní svědomí úplně každýho, jo, prostě minimálně na té smrtelné posteli o tom zauvažuje, ale prostě ten voják není od toho, aby o tom přemýšlel. On dostal ten rozkaz a on ho prostě splní a právě se říká, nejlepší voják je takový, který nepřemýšlí, který plní, že jo. Ale to je těžký. Pokud máte rozum v hlavě, tak je to prostě, to je třeba důvod, proč já jsem vlastně z té armády musel prostě odejít, protože jako už mě to nedalo. A to je řešení pro každýho, teda pokud se s tím nemůže srovnat vnitřně, no tak odejít může každý, že jo, ale pokud to bere, a já se obávám, že dnes ta armáda je postavená zejména na tady tom, je to škaredý slovo, ale je to pravda, je to prostě na tom žoldneřském systému, protože co ten voják může cítit za vlastenectví v Malí, že jo? Jo, oni se mu snaží nakukat ještě teďka, včetně poslanců, jako je bohužel paní Černochová, která třeba rozumí těm věcem, jako co se týče toho obranného výboru a tak dále, ale prostě když prohlásí, že se u toho Kábulu za tu Prahu prostě bojuje, no tak o tom mám vlastní mínění prostě. Ale ty vojáky tím uchlácholi, tak jako nás tím uchlácholili, já to jako musím zase, já když jsem sloužil někde v té Bosně a tak dál, tak jsem taky věřil tomu, co nám řekli, jak ten konflikt vznikl a proč tam jsme a tak dál. Ale jak říkám, pokud máte ten mozek v té hlavě, tak prostě časem začnete o těch věcech pochybovat a pak vám to nějak, ta mozaika se poskládá, že má, pak máte na výběr. Buď teda si to omluvím tím, že voják nepřemýšlí, voják koná, no nebo mám nezbyde než odejít. Protože jinak se s tím těžko můžete srovnat. No. A já si myslím, že dneska je opravdu ta armáda je postavená na žoldneřském principu. Bohužel je to tak. Dřív se říkalo za mír a za socialismus, že jo? Znělo to blbě. Ale byla to pravda, protože ta armáda tady skutečně byla pro ten mír, jestli pro ten socialismus to bylo dobře, to nevím, ale já zase si říkám, jako tak jak lidi pokazili socialismus, tak pokazili i ten nový kapitalismus, že vždycky je to o lidech, nikdy za to nemůže systém, ale vždycky za to můžou lidi. A důležité je, že ta armáda tenkrát stála na straně toho lidu, to můžu teda potvrdit, jakkoliv to zní trapně, že jo, pro některé, tak to tak prostě bylo. Jo, a dneska to tak není, jako takže... No, jako napadlo, že pokud ten člověk je normální, tak přece no, musí cítit, že něco dělá dobrého přesvědčení, že ta věc je správná. A člověk, který dělá proti svému přesvědčení, to je přece obrovský násilí.
No je, a já si myslím, že na to jednou dojede, že jo, protože ta, jak říkám znovu, jednou ho to dožene. Já právě jsem to, jako ne, velmi nerad bych se toho dožil, že jo, proto to člověk nějakým způsobem opustil, byť to bylo tak, jak to bylo pro mě třeba ta, to rozhodnutí taky těžký, protože já jsem to dělal z přesvědčení, že jo, tu práci nebo tak nějak, ale prostě musí se každý rozhodnout, protože jak říkáte, jako někdo si myslí, že to přemůže to svoje svědomí, ale já si to nemyslím. Já si myslím, že ty horší chvilky si zažije na to konto každý. A vůbec nezávidím těm klukům z těch speciálních jednotek, kteří prostě jsou třeba opravdu perfektně vycvičený, to můžu potvrdit. Měl jsem tam kamaráda, který tam sloužil, vím, jak to chodí, že jo, to jsou opravdu profesionálové se vším všudy, na rozdíl od jiných třeba, nebo tak, ale tady ti ano. Ale jako to s tím, co oni zažívají, s tím bych jako já nechtěl žít a umírat, to teda ne. Jako. Takže je to na každém, no. Ten magor, jak jste říkal, co si chce zastřílet na ty lidi, tak co k tomu říct, no, to je prostě těžký. A není sám, to upozorňuji, že není sám, jako takových i přes psychotesty projdou a i to a je to motivace pro někoho taky, tady toto. No. Já říkám, každý z nás by měl být smířený s tím, že přijde doba, kdy prostě bude muset třeba takovou věc udělat, ale udělá-li to v sebeobraně a v obraně té vlastní rodiny a toho vlastního teritoria, tak já s tím třeba smířený jsem, jakkoliv nejsem smířený s tím, že bych rutině podřezával doma kuzlata, to nedokážu, tak vím, zcela přesvědčivě vím, že bych prostě to ten vlastní dům, tu vlastní rodinu, to vlastní teritorium bych bránit dokázal. To vím naprosto přesně a klidně s tou zbraní, klidně, jako neměl bych s tím vůbec problém. Ale věděl bych, proč to dělám a musel bych si to zdůvodnit nějak. No. To už jsem ale... Mě by zajímalo, kdyby na západ od vlastně našich hranic vypukli nějaký konflikt jako ve smyslu občanských válek, jaký by scénář nastal vlastně u nás, jako jestli by nějaká armáda se mobilizovala, nebo vzhledem k tomu, že jsme v Unii a jsme vlastně všichni jedna rodina veliká, je, tak jako jak si myslíte, že by to... No recept je na to jenom jediný, tam on už to není z mojí hlavy, to jako já si to myslím taky mimochodem, ale nebo ne myslím, myslet znamená a tak dále, ale jsem o tom přesvědčen, ale přišel s tím veřejně, jestli znáte Stanislava Novotného třeba z nějakých článků nebo tak, no tak ten to napsal naprosto jasně už, a je to už ze 2-3 roky, Ten řekl jasný recept, když prostě ta migrační krize kulminovala a tak dál, tak říkal vystoupit z EU, zavřít hranice. Že jo, to bylo jako jednoznačný a to je jediný recept. Pokud by ten Západ opravdu už teda se dostal do takové situace, do které se pravděpodobně dostane, že jo, tak toto je jediná cesta. No, já vždycky mám radost, teď jsem měl poprvé radost z nějakého vojenského cvičení, které proběhlo prostě že to byly státy V4 plus Chorvatsko, jestli jste to zaznamenali, tak prostě cvičili státy V4 a Chorvatsko, nevím, co cvičili, to nevím, ale možná, že dokonce i tuhle problematiku, když si tak teďka vzpomenu zpětně, ale mě už jenom potěšilo to složení, protože to bylo poprvé, co jsem si říkal, že to je něco smysluplného, protože myslím si, že takhle by ta situace reálně mohla za pár let i vypadat, možná dřív, ale a to je to řešení, já si myslím, že jiný těžko kdo vymyslí. No. Ještě když nebudeme poslouchat Unii, budeme chtít vystoupit nebo cokoliv jiného, jestli nebudeme humanitárně bombardování. Tak, no to je právě... Když se uzavřeme a buď to jsme vlečení, tahnutí, anebo prostě půjdeme dobrovolně, ale jo, jedeme furt stejným směrem. Buď to jdeme dobrovolně, nebo jdeme přes sankce, nebo budeme bombardování. Unie nás bombardovat nebude, protože vás bombardovala. No, nebo něco, já vím, no, ale to vlastně půjde mým směrem, ať je to tak, sankcama nebo dopadu. Proto mě potěšilo to cvičení V4 plus Chorvatsko, no, že to dává jistou naději. Já bych k tomu klidně ještě připočítal Slovince třeba, možná Rakušany, možná Švýcary, že to, jako ona by mohla vzniknout, taková středoevropská unie, která by, já si třeba myslím, že tak, jak bylo kdysi EHS, proti tomu asi není příliš mnoho, jako že jo, to bylo společenství suverénních států, které si vzájemně prostě
plnili svoje. Jo, spolupráce byla prostě na té úrovni jako partner s partnerem. Nebylo to jako s vazalem, že v podstatě, když to tak řeknu. Takže já jako tohle to jsem opravdu vítal a to si myslím, že je lék na tu rakovinu ze západu prostě. To by mohl být lék na tohleto, protože sami samozřejmě zůstat nemůžeme nějaký ostrůvek uprostřed Evropy, že jo, to nejde. Ale tady toto spojení se mě zamlouvá, zdá se mi logický. Samozřejmě jsou tam bohužel takový vlády, takový prezidenti, jaký tam jsou zatím ještě, ale co se týče té mentality těch národů, tak to vidím nadějně. Jako, to je asi tak. Tak možná poslední otázka, jestli někdo se chce na něco zeptat. Tak já se když Pane plukovníku, na základě svých předchozích zkušeností ze své profese, kterou se řadově vykonává, jsem přesvědčený prepper. To prostě občas i s lidmi stejně zaměřenými se scházíme, stýkáme. A občas tam za náma přijde taky, nebo někdo někoho přivede, měli se tam na poslední zkusce třeba člověka, který přežíval rok a půl v Bosně, prostě v nějaké enklávě, on to město nejmenoval, ale já si myslím, že to byl asi Mostar. Jo? Ale prostě, jak co on říkal, to člověka vůbec nenapadne v té krizové situaci, co vlastně je důležitý, co mít, co naopak člověk může oželet, jo? A za jakých podmínek prostě, ale říkám to z toho důvodu, že nakonec ty lidi, takový ti obyčejní, se začali sdružovat, udělali takovou vlastní jako domobranu a předělali jeden barák, potom celý blok těch budov, potom cestu k tržišti, cestu k řece, k vodě a tak dále. No? Rok a půl, říká, ale neuvěřitelný teda věcí, co si jim ani neukáže domyslet. Ale to jsem jenom chtěl tady navodit, chtěl jsem se zeptat. Máte nějakou informaci v případě nějaké blackoutu nebo spíš toho ekonomického nějakého kolapsu? Jaký jsou asi strategické zásoby potravin a věcí pro obyvatelstvo a kdo by prováděl tu distribuci? No, nemám je ty informace, ať jsme se po nich pídili. Jako vím, že stát má nějaké ty... Tak třeba co se týče PHM a takových věcí, to je jasný, že PHM plynu a tak. Ale co se týče třeba potravin nebo nějakého materiálu CO a tak dále, tak materiál CO není žádný, to vím, protože ty sklady padly za vlast. Oni byli poměrně velký, bylo jich po republice spousta, nejsou. A co se týče potravin, tak jsou jakýsi ty státní hmotné rezervy, jak oni to víceméně teď se snaží, jakože mají třeba někde nějaký stádo, a ono se vlastně chová s nějakýma dotacema na to, že by pak bylo poráženo prostě ve prospěch. Tak to vím, že něco takového je, ale abych na to jako odpověděl fundovaně, to nevím. My jsme se potom pídili, ale ty informace jako jsme nějak nezískali, přestože by asi měly být veřejný a že by to nemělo být žádný tajemství, aby ten národ teda věděl, jak s ním bude naloženo, když taková situace nastane. Tak bohužel o tom nevím. Jinak vám tu aktivitu vřele schvaluju a já si myslím, že oni, já tak daleko ani nejsem, protože to časově nestíhám, to řeknu na rovinu, ač bych chtěl třeba, tak samozřejmě na tom taky pracujeme, snažíme se prostě takovou tou co nejefektivnější formou, přece jenom já mám taky dost těch dětí, takže abych se na ně nedíval, jak umírají hladem, tak to musím nějak řešit, jako, ale prostě to jsem chtěl, ten příklad z té Bosny byl krásný v tom, že jim už ten bod zlomu nastal. To je přesně to, co jsem já před chvílí tady se snažil říct, že prostě jakmile ten bod zlomu nastane, tak je důležité, aby tam byl někdo, třeba vy, a budete prostě vědět, jak se v takové situaci chovat a tu skupinu kolem sebe vytvořit a někdo umí prostě vypěstovat pšenici, někdo umí ukovat meč a někdo umí prostě, že jo, něco. Umí dobře střílet. Umí dobře střílet, no. To jste říkal, státní hmotné rezervy. Předpokládejme, že to, co řekl pan Švagr veřejně, tak mluvil pravdu. Nebo z nějakého důvodu možná nemluvil, ale on veřejně prohlásil, že státní hmotné rezervy, co se týče potravin, jeden den, a že je jeho velkým úkolem, aby to dotáhnul na 3 dny. Protože veřejná obchodní síť, ty supermarkety a všecko, pokud se nezačne
což samozřejmě by nebyla pravda nějak horentně nakupovat, což okamžitě lidi by do těch obchodů vlítli, tak jsou asi na týden ty zásoby. No a to je další právě další věc, kterou bychom chtěli, protože my jsme na tady té situaci přemýšleli přece jenom jako v těch Kauflandech a Albertech a těch, hlavně těch logistických skladech, těch Kaufland, tam není málo zboží, ale tomu dávám tak 3 dny a bude to vyrabovaný, že jo? Takže a právě není legitimita prostě třeba, aby třeba Národní domobrana nějakým způsobem, ačkoliv bychom to třeba chtěli dělat a uměli dělat, tak samozřejmě je problematicky velice přijít ke Kauflandu a říct prostě a teď to hlídáme a nevezme si nikdo nic, protože je to z hlediska jaksi právního, to není čistý, že jo? No ale zase ta COO, protože má zajistit to, co má zajistit ze zákona a z hlediska té prováděcí vyhlášky, tak tam věřím, že už by se ty cesty našly. Že za toho výjimečného stavu, nebo když to tak řeknu, protože tam definuje ten zákon, definuje určitý stavy, jak se přitom mají ty jednotlivé složky a tak dále chovat, tak věřím, že i na toto by mohlo dojít, že by se nedopustilo to rozkradení a prostě vyrabování tady těch skladů a tak, a že by přece jenom ten region nějakou dobu jako sobě stať, no, to je silný slovo, ale že by se prostě uzásobit nějakým způsobem dal, no. Takže já bych strašně ráda poděkovala panu plukovníkovi, že přišel mezi nás. A pak jsou tady nějaké ty letáčky, pokud byste si chtěli vzít, abyste věděli. To spíš pro někoho, protože vy víte. A pak bych vás chtěla poprosit o e-maily, protože už to začínáme při organizování těch přednášek cítit, že tady existuje to fake news a že se různě banuje, takže například nám zveřejňovala tyhle ty přednášky paní Hrindová z Naštvaných matek, že to dávala na Facebook a tak dále. A teď už je poměrně často banovaná, takže tuhle tu přednášku už jsme dávali akorát do jedné nějaké malé skupiny a proto je vás tady méně než na poslední přednášce, kde jsme měli ještě kolem nějakých 60 lidí a teď už je nás méně. Takže pravděpodobně do budoucna budou muset být ty přednášky dělány tak, že se to bude přes maily řešit. To znamená, že já to dejme tomu, nebo kolega tady z Slovanství to pošle vám a vy to zase pošlete na svoje známé, tak abychom se dali dohromady a abychom si zase poslechli, co je nového. Je možné, že v blízké době se budeme o tom, co se děje nového, dozvídat pouze prostřednictvím těchto přednášek. No? Takže ještě jednou děkuji vám za pozornost a já hned předám slovo. Ještě, jestli sledujete na internetu Kupředu do minulosti, tak Martina vždycky říkává a něco dělejte, někdo jiný to za vás neudělá. Chtěl ještě poděkovat panu Petelovi za nás, slovanskou část organizátorů. Mimo předal tady pomníky a hroby válečných letců, který vydal tady ruský spolek z Brna právě. Takže děkujeme za pěknou přednášku. Taky děkuji. Poděkoval bych i vám za účast zde a nezapomeňte, kdo ještě nedal, třeba může dobrovolně samozřejmě tam do kasičky něco dát. Pěkně. Na náklady.